Jaká byla Iveta v soukromí? Zábavná, vtipná, prdel s ní byla. My jsme chodili na bowling. Ona, pozor, ona byla vynikající hráčka bowlingu. Já mám dokonce i natočený, a vždycky se mi líbilo, ona si nechala říkat bartáčková. To, že měla ty písničky, znovu chytla sílu k tomu, že říká, prdím na to, jdu si dělat svoji kariéru znova, opustím to starý a budu dělat, jak tam měla ty svoje vlastně pály a vrcholy. Takže proto tam byla už sama asi a to mi vlastně potom i doprokázala tím, že mi řekla, že se chce rozvíst. Ale když jsem poprvé Iveta vstoupila do té místnosti a já jsem ji viděl naživo, mě se chtělo brečet. Hele, co si budeme povídat, já byl blondák, nám to slušelo, ten Péťa se péší, prostě i mi to říkala, tak to podsouvala, hele, vám by to slušelo, vy jste, a já říkám, ale tady to nepůjde. Já nemůžu s Ivetou chodit, to nejde prostě. Ahoj, já jsem a mým dnešním hostem je zpěvák, producent a v neposlední řadě poslední skladatel zpěvačky Ivety Bartošové Jarek Šimek. Jarku, děkuji, že jsi přišel. Já tě zdravím a díky za pozvání. Než přejdeme vlastně k ty smutné části života Ivety Bartošovy, kdy spáchla sebevraždu 29. dubna 2014, tak bych chtěl vlastně na ten začátek, kdy ty jsi začal vnímat Ivetu Bartošovu jako zpěvačku? Já musím říct, že to byly dva chlapy, kteří tenkrát produkovali a to bylo vlastně v první řadě František Janeček, který udělal písničku Léto. To byl obrovský hit a to si pamatuju, když jsem byl doma, jako by malý kluk, kdy ta televizní, televizní hlasatelka, no oni pak i v televizi, ale tam především v rádiu říkala, že vlastně ten příběh té Ivety a vlastně zopakovala tam celou tu událost a já jsem si poslechl tu písničku a najednou poprvé u mě jako u člověka zafungoval ten příběh. A tam vlastně začal mu můj příběh Ivety Bartošový. Myslím si, že i spoustu lidí tenkrát v té době začali Ivetu vnímat vlastně jinak než nějakou hezkou modelínu v nějakém duetu, ale najednou se stala tragédie a najednou se rozehrál obrovitánský příběh, který známe v různých obměnách až doteď i po, to se říct, už celkem jako dost letech, jako letí to, po smrti Ivety. Takže tam teprve jsem ucítil, že mě zajímá ta zpěvačka. rok? Ty blázne, to já ti nevím, který, který 90. to ro rok, leta. Byli Byly to, byli to 90. 90. léta leta zpět, je. no, nějakých, ale myslím si, že to byly 80. leta. Osmdesátý. No. si, kdy jste se potkali poprvé osobně? Vzpomenu si, na to mám krásnou vzpomínku, protože já jsem se toužil dostat do Prahy stejně jako ona, když jsme spolu. Odkud jsi? Já jsem uh, Moravák z Bučovic a ona byla ze, z s A my jsme měli ob v takový podobný osud, jak jsme si mávali tím vlakem. A to byla taková legrace, že jsem taky opouštěl to místo, který jsem svým způsobem nenáviděl, protože pro mě ta Morava byla fádní, stejně tak, jak to cítila Iveta. veta, proto my jsme vždycky chtěli jako jít do toho velkého města, kde bychom něco dokázali proto jsem se s ní jakoby mnohem víc totožňoval, než kdokoliv jako jiný, jo. I co by zpěvák, protože nikdy jsem s ním nehrál na skladatele nebo producenta, ale když se mi to stalo a tenkrát jsem paradoxně volal vlastně i kolegovi, Davidovi Zápalovi, tenkrát se tvrdilo, že on je vlastně ten největší nepřítel a vidíš, já jsem v té době, kdy mě Iveta požádala o přátelství, pak se zase vrátíme k tématu, tak vlastně David byl první, kterýmu jsem volal a prosil jsem ho o pomoc. A ta pomoc mi přišla. Takže je to všechno o komunikaci a o tom, aby člověk řekl, byl upřímný, jak si říkal na začátku, a prostě řekl věci, a buď to jde, ne, nebo to nejde. A já jsem v tom Davidovi, já, bych, já jsem věděl, že třeba v té době mediálně bych to bez něho nedal. A teďka zpátky ty i úplně k tomu prvopočátku. Tak ten prvopočátek to bylo krásný, protože jsem se s ní setkal v Paláci kultury, kdy už jsme. Jako fanoušek. Jako, No, já tam byl už jako zpěvák. Pěvák, no? okay. Jako fanoušek jsem se s ní vlastně nikdy nesetkal, protože já byl z chudé rodiny a z Bučovic někde do Prahy, pro mě to bylo nemyslitelné. Já jsem obdivoval vždycky Pražáky, já jsem obdivoval vždycky ty. Já Brečel, když jsem byl poprvé v Praze, když jsem viděl ten můj sen, který jsem jako Moravák neustále potom toužil, Národní divadlo. dneška to pro mě není fádní. A tam jsem vlastně dostal možnost také zúčastnit, co by jako amatér jsem vyhrál ZUČ, to je zajímavý umělecká činnost, taková jako soutěž, kde jsem bojoval i s Bouškem Matušem. A já jsem to vyhrál a byl jsem za odměnu právě jako host na tom show s těma profesionálníma zpěvákama. A tam jsem se poprvé setkal s Ivetou. A dokonce vám může se pochlubit a ukázat uh, vlastně takovej jako um, dobovej, tenkrát, co mi podepsala v Paláci kultury, ještě dnes je to kongresový centrum, kde mi napsala Jarku, přeju ti hodně štěstí. A musím ti říct, že v tom 91. roce, kde to dokonce je ještě i napsáno, jsem vůbec netušil. I když jsem si to strašně moc přál, abych s ní dělal, tak jsem netušil, že se to stane skutečností. Jak to vzniklo? Když přejdeme vlastně ty roky, kdy ty si dělal nějakou svou kariéru, ona měla svou kariéru a pak se to střetlo. Ale vzpomeneš si ten den, jako jak to začalo, že Jarek Šimek začal spolupracovat tam, s Větkou Bartošovou? Tam bylo hodně zajímavých aspektů, protože musíme si říct, kdo byl Jarek Šimek předtím. A vlastně. To mělo, co... Pro mě, když to měl Leo Šmareš jednou. Tličko jestli si pamatuju, ne? Kdyby no, je, ne? no, jasně, ne? já měl těch, víš co, byla to taková jako osoba různá, prostě, která se snažila prosadit více či méně, jsem k nikomu nepatřil, proto jsem byl trošku takový blbeček, fackovací panák, ale zasloužil jsem si tohle, a všechno to, co o mě vycházelo, i jsem se zpětně díval potom, tak já jsem přestal hodnotit novináře jako, jako hyeny, co mi ublížili, ale jako sebe sám, sebe jako postavu, která se nechala prostě úplně vláčet, jo? Ale k té ještě, tam to prostě bylo zvláštní, to, to naše vlastně první profesionální setkání, že přes Martina Wolfa, kdy on... Byl mi, manažer teh, tehdy byl její manažer, mi zavolal, že by Iveta potřebovala nový písničky, nový tým. A já myslel, že si dělá srandu, já mu nevěřil. To byl rok kdy? To bylo, to bylo byl před, s Pomijem, To nebo? bylo přesně tak. To bylo v té době, kdy Iveta vlastně měla po svatbě s Jirkou a začalo to haprovat. Jo? Já jsem si to teda slíznul se vším všude, ten rozvod, i s Pavlem Páskem, jak já se ta skáču z tématu do tématu, já se omlouvám, ale toho je tolik, co jsem si ve zažil, jo, že to jsou takový ty nejzajímavější. Začněme od začátku. Ale radši... přišlo, přišla nabídka na spolupráci. Takže já potkali. jsem poslal nějaké demosnímky a Jirka Pomeje s Ivetou z toho byli tak nadšený, že mi Jirka volal a úplně nadšený, že prostě to písnička heja heja, že se to prostě musí udělat do češtiny. Ona to Iveta udělala potom, ale trošku jinak, než si Jirka představoval. Ale v tom jsem prsty prostě neměl. Ta písnička byla daná a ten single z těch mnoha věcí, které byly fakt podle mě třeba zdařilejší, ale Iveta prostě s tím Jirkou si vybrali zrovna to já. Hey, hey, hey. uh, takže tam jsem vlastně začal spolupracovat uh, s tím, že Iveta se ke mně do studia uh, takhle, já vám řeknu to nej nejemotivnější setkání se mnou, to první, když jsem Ivetu viděl po letech naživo. Rok 2000. Uh, to bylo právě v době, kdy jste rozcházela s Jirkou Pomejem. Aha. Já jsem mluvila, já na ty čísla jsem byl jo. ale okay. nicméně jako dokážeme si to sestavit, že to bylo ještě před Josefem Richtářem, před Martučím a že to bylo vlastně ještě před naší spolupráci, čili tam byl Jirka Pomeje, tam byly skryně. Tam byly skříně. Tam byly skříně. Když jsme si ve to natáčet tu, ale nicméně ta spolupráce jako nakonec byla skvělá. Iveta se zbláznila do těch písníček, ale začala jsem zjišťovat, že Iveta není zirkou šťastná a najednou mi to začala naznačovat, že by ráda trošku změnila život a pak mi teda natvrdo řekla, hele, já prostě s tím Jirkou, já se chci rozv rozvést, jo. Já jsem se trošku vyděsil, protože věděl jsem, A to jste, že... jste se viděli opravdu poprvé takhle? Že ti to začalo, jako říkal, že ty říkáš, Jo, já jsem, ty je... hodně přeskakuješ. Já tak... to hodně přeskakuju, Ať... že říkám, je toho tolik těch emotivních zážitků. Dobře, tak ten první úplně ten, to setkání, kdy jsem eh, po těch demosníkách, co jsem poslal, eh, tak se jsme tak chtěla sejít, tak jsme se sešli v centru a já jsem čekal v kavárně eh, muzeu, u, u muzea a byl jsem strašně nervózní, protože já jsem si nedokázal představit, že bych s takovouhle hvězdou spolupracoval, mojí láskou, a ještě já, člověk, který sám byl kontroverzní v různých úhlech, a říkal jsem si, tohle dopadne buď hrozně dobře, anebo hrozně hrozným průserem. Tam byl i Jirka s váma. Ne, Jirka nepřišel. Jirka nepřišel. Tam už byly problémy, Iveta už měla problémy, a právě to, že měla ty písničky, znovu chytla sílu k tomu, že říká. Prdím na to, jdu si dělat svoji kariéru znova, opustím to starý a budu dělat, jak tam měla ty svoje vlastně pády a vrcholy. Takže proto tam byla už sama asi a to mi vlastně potom i dokázala tím, že mi řekla, že se chce rozvíst. Ale když jsem poprvé Iveta vstoupila do té místnosti a já jsem ji viděl naživo, mi se chtělo brečet. Jakým byla stavu? No, já jsem nikdy tě neřekl, že byla nebo něco takového, dle, ale... Jako po těch letech vám můžu říct, že jako když vidíte svoji uh, lásku prostě celoživotní od mládí, kdy s ní jako jedete všechny písničky, příběh, prostě ten, ten blázen fanoušek, a tak to má být, jo, proto jsou te, tak jsem ji viděl tak zdemolovanou, uh, tak někdo úplně skoro jiný, než jsem znal, jo. Já jsem hodně mi trvalo, jakože hodně jsem se sebe zapíral, aby ti nedával najevo, že jsem zděšený. Byla opila? Jo. Nebyla opila. Nebyla. Ne, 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 nebyla. Byla nebyla. Pod práškama? Nebo... Byla prostě natekla, natekla. hrozně. Jak já jsem potom ty články a to dál, jak jsem měl rád, tak jsem to už nečetl. Takže já jsem ten příběh přestal sledovat, i protože mě ta produkce těch dalších pánů... Ivety nezajímala, tak už jsem prostě... Tomu se dostaneme, ale teďka pojďme se držet uh, vlastně ty linie. No, musím ti říct, že pro mě to byl fakt šok, jako já jsem, že když máš někoho rád a najednou vidíš takhle zdemolovanýho, tak jsem si říkal, tohle teda nebude jednoduchý vůbec, jo. A to bylo vlastně před rozvodem? bylo jirko před tím rozvodem, koumé. no. To jste spolu určitě řešili? No, uh, Iveta ona byla u mě... Ona... rozvádět s Jirkou? Co tam jako nefungovalo? Já řeknu takhle, jo, přímně, jo. Iveta u mě bydlela několik měsíců. Já vím, k tomu... Ona se schovala právě proto, ona se schovala vlastně před tím Jirkou. Ona chtěla úplně změnit prostředí, ji už ta vila lezla na nervy. Navíc měli tam nějaké neschody a já jsem říkal, Ivetko, já tohle s tebou nemůžu řešit. Já a jsem můžu to... se jenom zeptat, po jak dlouhý době, co jste se vlastně seznámili, to bylo na tobě nastěhovala? Jo, tohle. No, to bylo člověče... To mělo nějakou asi dvouměsíční jako vývoj, kdy hmm. Iveta vlastně zavolala mi Bohunka, ta chůva, a říkala mi, hele, Iveta, Veta um, chce něco říct, jo. A říkala mi, já jsem já měl deset lidí kolem Ivety, my jsme všichni ji hlídali, podporovali, aby prostě opravdu byla čistá, tak jsme na tom pracovali, už te, jsme začali. Čistá, aby nepila alkohol. Aby nepila, aby neměla žádný, uh, víš co, ono to nebylo jenom o tomhle, jo. Když víš, že znáš to dobře, když máš problém, tak se napiješ. Já jsem chtěla, aby neměla ten problém, aby neviděla, co se o ní píše. Takže jsme chvíli prostě se domluvili, že jí to nebudeme ukazovat. Jo. A fakt to pomáhalo, musím říct, že jenom hezké věci jsme ukazovali a potom s tím Davidem, vlastně kolegou tvým, kdy David opravdu i Ivetě začal pomáhat a říkal, hele, když se bude snažit, já vám pomůžu. A já jsem říkal, hele, budeme se snažit. A Iveta nejdříve nechtěla, nechtěla a pak nakonec byla ráda, že jsem tu spolupráci s Davidem udělal. Jo. Takže ona se to je to, čeho se nejvíc bála. Jo. Říkám, je to strašně moc, co chci říct. Ale ještě zpátky teda k tomu, jak si se mě ptal, ten okamžik, když jsem tu Ivetu poprvé viděl, ona mi klek, takhle si přede mnou klekla na zem, spezepnula ruce, říká mi, Jarušku, prosím tě, pomož mi, zachraň mě. Já jsem tam viděl klečet Ivetu v tomhle stavu a takhle já jsem říkal, tak mi tekly samozřejmě slzy. Já říkal Iveto, ne, prosím tě, vstáň, já ti pomůžu, co budu moc, co budu umět. Já nechci ti ublížit, jsem říkal taky, jo, protože někteří lidi si myslí, že tomu slavnému člověku pomůžou, ale ve finále mu ublíží, buď záměrně, že ho využijou pro svůj vlastní nějaký mamon, anebo že to neumí a to člověka ještě víc zneboží. Což si myslím, že se třeba v minulosti potom i větě dál stalo, jo? že pak byla vlastně v nějakém takovém úplně neprofesionálním módu, a pak se tam stávaly ty věci, které jsem nikdy nechtěl dopustit. Říkal jsem i Vetko, tebe lidi nikdy nesmí vidět jinak než princeznu. Tvůj význam není to, jestli co děláš v soukromí, ale tvůj význam je, kolika lidem dáváš radost z těch písníček. A ty bys měla být pro ty lidi vždycky zachovaná jako princezna. Proto mě hrozně štvalo potom třeba ten konec, kdy se Iveta představila. A já se jí musím zastat, protože ona už byla opravdu, ta hlava už nebyla v pořádku. Jo. To už to bylo. K to tomu bylo. konci pak přejdeme, mm. abych chtěl vlastně, aby tomu tím posluchačům, našim divákům popsali vlastně, jak to šlo chronologicky, to, za, chronologicky sebou. za sebou. Mm -hmm. Vy jste se dali dohromady pracovně, ona se po dvou měsících k tobě přestěhovala. Proč? Bála se být sama ve své vile? Tak, vyle? to je neuvěřitelné, jak držíš nic, To je super. <laughs> Přesně tak. Ona nechtěla být ve vile, protože jí to připomínalo její historii. A se mnou se cítila úplně jinak. Já jsem bála pra... se třeba Jirky po mého? Nebo čeho se vlastně ne, bála? sama sebe sama sebe se bála, podle mě. Ten Jirka, to pro ní bylo, ona mi říkala už v autě, když jsme spolu jezdívali, a ona mi říkala Jaroušku, a já, já už jsem věděla, že to je průser v den svatby. A já jí říkám, teď já jí říkám, ty káčopy to má, a proč jsi zobrala? A ona, když já jsem zase chtěla zažít tu svatbu, já jsem si myslela, že se mi něco v tom životě změní, že prostě, že já jsem chtěla být zase nevěsta. A říkám, no prosím tebe, takhle příště si to už pořádně rozmysli. A co bylo špatně s Jirkou? To nedokážu ohodnotit, ona s tím nebyla šťastná, ale já si myslím, že tak, jak jsem Ivetu znal, tak ona prostě byla vždycky i u Ládi, jako ona byla těžký profik. Ona celý život vlastně ona neměla žádný mládí. Ona byla vždycky profesionální zpěvačka, která měla být dokonalá a moc na sobě pracovala celý život. A najednou, když zestárla, a začala dělat na Drákulově, kde poznala taky trochu ty večírky a podobně, kde tam si myslím, že vlastně to byl hlavní kámen úrazu, tak vlastně ona najednou zjistila, že nežila. To mi přijde. Když si to zpětně takhle rozebírám, o ní hodně přemýšlím, úplně jinak než ostatní lidi, protože jsem měl tu zásnou možnost s ní chvíli být a chvíli poslouchat to, co říkala mimo média, takže mám na to trošičku jiný názor, no prostě… Doháněla život. Doháněla život, hm, přesně tak. Zjistila, že to není pro ní to štěstí. A paradoxně ti musím říct, že, a já si to zažil tak, nevlastní vlastní kůži, byť jsem proti ní červíček uh, v branži, tak uh, musím ti říct, že někdy člověk ten si vlastně uvědomí, že to, co, po čem strašně toužíš, pak zjistíš, že vlastně tě to nenaplňuje a naopak ti to hrozně ublížilo. Ale jako stejně jako ty, se jí snažil z kariéru pomoct i Jirka Pomeje. Myslím, že spolu jeli turné tehdy Jsem zpět, to byl rok hmm. 2006 možná, plus minus, hmm. jestli se dobře pamatuju, hmm. 6-7. Já si pamatuju, já nám byl, tak jak ona vlastně jako vnímala toho Jirku, nebo jak ona mluvila, který jí taky jako nastartoval tu kariéru. Myslím, že po jeho boku hmm. se stala skokankou roky. Určitě, určitě. Na Jirka. byl bulldozer. jo, to jsem to fakt použil do toho. A teď opravdu, já jsem bulldozer, ale ten Jirka opravdu ten bulldozer byl. My jsme ho tak všichni znali. Já jsem znal Jirku velmi povrchně, osobně sice ano, ale nikdy ne hluboce. A musím říct, celé, že vždycky Jirka na mě působil jako divoch. A znal jsem jeho spíš stopy práce, kde třeba mi říkali lidi, že tady produkoval to a to. A že to byl takový trošičku jako blázen, jako v dobrém slova smyslu. Bohem, bohem. A blázen s bohem nemůže být vedle Ivety Bartošové. A nikdy to víme, jak dopadlo i v budoucích věcech. Čili ona potřebovala blázen a bohem, no s tím způsobem i Josef byl bohem jako s, tím, s, tím, s, tou Ivetou, jo, že on bral bohemský její život, bohemský její kariéru, jo. A jaký trápili vlastně i problémy, když se k tobě nastěhovala? Utekla vlastně, ty říkáš, že utekla k tobě ze své vily, ona měla rozsáhlou vilu v Úřiněvsi. Láska. Láska. Fakt, možná, můžu, ti říct, že to je, je to možná úplně jako nejbanálnější odpověď, kterou novinář může od, slyšet v tomto ohledu, ale jak to ti potvrdí i chůva, která se o ní strala roky a která oni ní ví ty nejintimnější e, okamžiky rozchodu s Jirkou, kde odjeli spolu do zahraničí a vždycky, když byl průstřel, tak i ve tu stáhla do zahraničí, kde ten týden deny dávala dokupy a tam se rozmysleli plán, co budou dělají a pak to, pak to dělali. Um, když jako bylo když byla nejhůř, chlapa. Jako když, no, když bylo, nejhůř. bylo nejhůř. ve vztahu nebo ve vztahu. Zdravotně, nebo... Jakkoliv. Když bylo nejhůř, to stejně tak jako volala vlastně týden před smrtí Bohunce, že by potřebovala se vymanit ze vztahu a jít zase někam vyrazit. Bohunka jediný, co říká, pořád mi brečí a říká, jsem pitomá, já jsem myslela, něco měla udělat. Já jsem ale byla v té Itálii, nemohla jsem přijet prostě, tak jsem říkala, Ivetko, počkej, přijedu a pojedeme spolu. A ona říkala, přijela jsem, ale už jsem to nestihla tomu bychom se dostali za chvilku vlastně k tomu koncu. Ale k té lásce ještě. Tak jo, té lásce, to je, Já ona... jsem totiž slyšel nějaký rozhovor s a ty říkal, že vlastně k tobě přišla s různýma fóbiema. Vlastně trápily různé fobie, že se bála vystupovat. Ona byla zdemolovaná úplně. Ona byla opravdu psychicky zdemolovaná. Představ si, že práce, která tě naplňuje, tak najednou si ji začínáš sám, bát, protože všude kolem najednou z nějakých důvodů se ti to začne hroutit. Představ si, že se o tobě píše jako o novináři a najednou ti začnou všichni po tobě plivat, že jsi největší. To je to prostě, znáš ty páry nahoru dolů, člověk to s tou psychikou za, zamává kor u ní, která vlastně, ona byla v podstatě strašně hodný člověk, důvěřivý. Ona opravdu potřebovala jenom tu lásku, jenomže. A hledala ji u tebe? Byla do mě zamilovaná, nabízela mi vztah, já nebudu tady nic kolem toho nebo něco mlžit, abych to. Není to žádné tajemství, Bohunka mi volala a říkala mi, Připrav se na to, je zlé, i ve chce něco nabídnout. Já jsem tam přijel, ona mi teda řekla, že by vy jste ráda, bydleli. abych se nastěhoval do vily. Ale vy jste spolu bydleli u tebe doma? Jo, u mě doma. Což ty nemáš velký byt, my se My jsme spali spolu... na jedné posteli, jo. Spolu na Ale posteli... spolu na posteli. Spolu na posteli. A my byli jak bráchách a my byli dlouho dvojčástka. jste spali na jedné posteli? To... Několik měsíců? <laughs> Několik týdnů. Týdne. My jsme chodili spolu opalovat, prostě já jsem mi úplně jako vytrl z toho uh, takového toho stresu šou A ona najednou byla v malé chaloupce, bez prostě novinářů a najednou žila úplně tím prostým životem. Já tím mám takový pocit, že ona to trochu těm lidem záviděla. Že oni, to je zajímavý, že někdy člověk závidí tomu druhému vlastně tu slávu, ale ve finále ti slavní potom se dostanou do okamžiku, kdy ona byla, ona třeba Iveta se mnou šla, jsme uh, opalovat k rybníku a Iveta uh, měla prostě, te, že, prostě chtěla se opalovat bez, ne, jak říkám Iveto. A v případě. Někdo tady, seš tady, tady. prostě ona najednou se chtěla cítit, ona force kontrolovala, jo. Ona hledala tu skulinku, kde se nemusí kontrolovat a může být jako běžná holka, která prostě dělá věci, který, za které ji nikdo neodsuzuje. Měli jste spolu něco? Bylo ne. tam něco intimního? Platonický. Platonicky. Takže ty ne. jsi říkal, že jsi byl do ní zamlovaný taky. Musím ti říct, že to byl zvláštní pocit, jako, protože já jsem nemohl ani usnout, jo. Ne kvůli tomu, že mám vedle sebe i Bartošovou za zodpovědnost za ní. Já jsem strnul strachy. Každý den, kdo bude volat, každý den, jestli to i zvládne, každý den jsem měl strach sám za sebe, kdo mě bude vydírat, když nedám informace, jestli ji neublížím, jestli mi to vlastně, já říkám, teď já vlastně vyměňuju sebe za ní. Teď vlastně říkám si, tyť, co když jí nepomůžeš, ublížíš a tebe to, a já říkám, ne, dělej to tak, jak to cítíš a dělej to se srdcem, dobrým srdcem. Já vím, že se to nenosí, jo ale mě to řekla i Eva de Castello, říkala, ty jsi měl jediný štěstí, že ty jsi opravdu, a spoustu lidí to čekalo, že se mi neprodal tu vetu za sebe. Že jsem za to neměl žádný blahobyt, víš, že mi nabízeli třeba nějaké možnosti být, kdybych něco, ale já jsem, ty, pro mě by to byla hrozná hamba, ostuda úplná, jako, kdybych to udělal. Ty jsi říkal, že jste jich hlídali 10 lidí, no. 24-7. Hmm. Před čím jste jich hlídali? Před samou sebou? Samota. Samota, přesně tak, aby neměla nějaký, ona byla sama, tak potom hodně přemýšlela nad tím, co se jí stalo a v tu chvíli pořád měla nějakou sebelítost. Čili tam byla, sebelítost neexistovala. U nás bylo jenom e, prostě sami pozitivní věci a kdy v momentě Iveta začala něco vzpomínat, tak jsme to vždycky se snažili uhrát někam jinam. Takže aby sportoval, aby se hejbala, aby se detoxikovala, ona měla toho svého fyzioterapeuta, ona měla perfektní kapelu, říkala, že takhle kapelu ještě neměla, že to hrála jak z desky. Kolik a... ti to stálo všechno, jako to by to muselo stát peníze, protože si najednou byl v roli producenta? No a teď ti něco řeknu, jo? A to se budete divit. Iveta neměla ani korunu, obrovské dluhy, exekuce na baráku. Já jsem neměl ani korunu, dluhy teda moc velký ne, Určitě ne exekuce na byty a podobně, ale byli jsme prostě všichni švorc. My jediný, co jsme měli, Bartošová měla Šimka a Šimek měl Bartošovou. Je to elegrační, když to tak vezmeš, jo? prostě holá s tím zadek. Ale to mělo tu romantiku, jo, protože právě to možná je, že... Kdo vás živil? My jsme, to ti řeknu. No. <laughs> Já jsem si podporu mají mě, mý lidi kolem mě, ale co bylo zásadní, bylo to, že já jsem říkal, Ive, to musíme se na někoho doma peníze. Já, ti to, já to takhle sám nedám. My měli plány, koncerty, všechno. My měli ten plán, ale neměli jsme ty prachy. A já jsem říkal, tak já půjdu na žebračku. To mám od Davida vždycky říkal, hmm. na žebračku. To... A já jsem opravdu oslovil člověka velmi náhodně, on byl zrovna v Praze, že jsem s Ivetou Bartošovou a že bych za ním rád přijel, že bych s ním rád mluvil. A on vůbec nevěřil, jako, že jsem s Bůžitou Bartošovou, jako já jsem nevěřil, že Iveta přijde na tu zkusku, na tu první s náma, se mnou. A pak jsme teda za ním šli, a já jsem mu na Férovku řekl ten plán, co máme, že bych chtěl Ivete pomoct, že si myslím, že to Iveta ještě zaslouží. A on se mě i ptal, jako neděláš chybu, já ti pomůžu, ale jsi si jistý, že to ta Iveta víš, jak je, jaká ona je, a tohle. A to, říkám, lidi nevěřili. Nevěřili, no, no, no. Bylo to těžké. To bylo v, v době, kdy Jirka ji úplně znemožnil, když nejezdili na ty akce. Takže nikdo ji nechtěl. Myslíš, jako, že měli domluvený akce a nepřijeli no, no. tam. Byla to Jirková chyba nebo Iveta, chyba? Já ti nevím, člověče. Byla to chyba obou, protože Ivetu si musel hlídat a mm. Iveta potřebovala absolutní servis předtím, než jde na akci. Mm. Byla nervózní jako prase. Kadeřníka, ona byla zvyklá na to všechno okolo předtím. A ona byla perfekcionalistka. A trvala na tom, i když třeba nebyla úplně v pohodě, že celý ten koloběh toho kolem sebe mě, musela mít. Když to neměla, tak znervozněla, protože to jí dávali ten Láďa Štajdl, ty, ty doby těch osmdesátek, ta, ta hvězdná kariéra, kdy opravdu byla tady mega superstar, která tady zatím ještě možná se ještě nenarodila. Jako. Teď tam byl ty? Teď tam byl ty? Švors totálně, ona chtěla ten servis. A, a, <laughs> Kamaráde. A, a přišel jsi za člověkem, přišel můžeme si těmu... jeho jméno. Jiří Horák se jmenuje. On tenkr tenkrát vůbec nechtěl, uh, aby s, uh, figurovalo jeho jméno někde, protože spoustu lidí i věte pomáhali jenom proto, aby se na ní zviditelňovali. Kolik jste po něm chtěli? Iveta dostala milion a půl. Sponzorský dár. Jo, a ještě měsíc. Bez směnky, bez ničeho. Ano, dárek. Za to, za to, za její píly, za to, co udělala pro lidi, za to, uh, pro mě, já jsem z toho teda pozor, neměl ani korunu, Iveta dostávala peníze, dostala jednorázově teda peníze na to, aby zaplatila exekuce na barák, jinak neměl Artur co dědit. Věřím, že Jirkovi bude vděčný artur, když tohle video uvidí, aby si to víc uvědomil. Uh, takže tohle to se všechno prostě i v té době, on vlastně Ivete i dával měsíčně jako nějakou oporu. Ale můžu vám Potom říct... Potom dobu. dobu? Delší dobu. No, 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 no. On, byl, on byl fakt zlatý. Ale musím ti říct, že ta opora byla opravdu, on viděl, jak Iveta jde každým dnem nahoru. To nebylo o tom, že by Iveta nikdy nevzala, nechtěla vzít peníze. To tenkrát nešťastný ten Macura s tím, jak nám nabízela tu pomoc za ty stránky. A my jsme se rozmyšleli, jestli to vezmeme nebo nevezmeme. A teďka počkej, uh, Macura se objevil už s tebou? Macura se objevil, no to já, to, Matura se objevil taky trošku díky mně, to mi vyčítal pak Richtář, Aha. protože to právě bylo v době, kdy my jsme byli s Ivetou opravdu na tom, jak jsem ti říkal, snažili jsme se nějakým způsobem dát dohromady znova celý to imperium, celý ten tým, protože můj sen byl předat Ivetu Richard agentuře. Mhm. Já ji nechtěl dělat Ivetu. Já jsem říkal, hele, Richard agentura je Richard Dušák. Dušák, přesně no, tak. Yes. Ale Richard ten vetu nechtěl, protože prostě zkrátka dobře nějak se naštvali, nějak že s Jirkou něco nedodrželi a zkrátka dobře, že pořadatelé oni nemají zájem. Tak já jsem chtěl udělat koncert, kde bude vlastně Iveta v plné síle zase a kde ten Richard ji uvidí a vezme si Protože já bych víš co, ne, já jim měl rád všechno, ale já už jsem, to ne, já už jsem byl na dně, jo. Já už jsem to bylo po jak dlouhé době, co jste spolu byli? To bylo po nějakých dva roky, Dva roky jste spolu s to dělali? No, spolupracovali? Vlastně a... po dvou letech, nějakých ne, necelých dvou letech, vlastně Iveta zazářila na koncertech v plné síle, tak jako dřív? Takže dva roky to trvalo, než si no, Ivetu vlastně dal to bylo dohromady. Bylo možná kratší. Víš co, vlastně jo, protože my jsme předtím ještě dělali koncerty, my jsme ho vlastně pozvali na ten jeden z posledních koncertů. Tak to tak povídá. No, no, jasně, nedělala dlouho s Ivetou. Jo. Tak dva roky je dlouhá doba. Ale musím ti říct, že s Ivetou dva roky byla dlouhá doba, hmm. když někdo vydržel. Ne, nemyslím to jako, že byla nemožná, ale z toho důvodu ten tlak jo, a to všechno vokolo. Byla? Byla. Víš, co, já jsem dřív, musím ti říct, že jsem hodně mlžil všechny věci o tom, protože uh, jiní povídali a, a, a víc než měli. Hele, ona nějakým způsobem si dopřávala ten alkohol, ale ne kvůli tomu, že by to měla ráda, ona to nenáviděla. Ona si prostě na to zvykla, ona tím řešila nějaký prostě svoje mindráky, Jaký? právě z té lásky. No. Že ten život úplně si nenastavila asi, jak měla a že si uvědomila, že vlastně to, po čem celý život toužila, z toho frendštátu. Uh, že, že prostě najednou popravu nemá ten běžný život. No. Bylo těžký třeba udržet uh, čistou? Strašně. Ze začátku to bylo hrozný. Musel si vylejvat alkohol? Ne, to vůbec ne. Ona se před mnou styděla. Bylo to hrozný spíš jako za první pro mě, protože uvědom si, že pro mě to byla obrovská hvězda a najednou já jsem jí tady měl něco řídit. Zase ti říkám, ona megastar a já červ. Já říkám, ty ty červe, co chci řídit, jo. Já říkám, jediný co, co říkám, dej ty podmínky k tomu, aby se ona sama, ona sama si umí řídit. Ona je sama k to mě pak dokázala. Jenom vyčistit tu hlavu, jo. Když bude mít čistou hlavou, ona si to sama všechno ošéfuje. Ona už pak bude vědět, ona si i pak vyhodí, nebo prostě si to udělá sama podle svého všechny stránky internetové, všechno to, co jí ukradli, tak jsem mi zase zpátky nabral a předal jsem jí to, nevím teď, do tom a vlastní vůbec. tam pomáhal no. tehdy Matsura? Matsura zpátky. nám tenkrát přispěl na internetové stránky 10 tisíc, který jsme mm -hmm. mu potom s Ivetou vrátili a ještě jsme ho pozvali vlastně na koncert Ivety. Ale Matsura se prostě na tu Ivetu nějakým způsobem zvláštně jako přilepil, on mi pořád telefonoval a já vůbec nevěděl, co chce a pak z něho vypadlo, jestli by s ním jako Iveta nešla, jako, myslíš, že by, jako, víš, jako, že bych koupil kitku a že bych jako, jí jako pozval jako, na večeři. říkám, já říkám, blázníš, poslouchej, Iveta Bartošová, je megastar která může být na každém prstě des. Vy se nezamilovávej se do Ivety. A jestli to podmiňuješ tím, tak se na to vykašli, protože jako my svoje závazky jsme splnili a prostě já myslím, že tady v tomhle ohledu asi na to nenaléhej. A šli na to rande? Někdy? Iveta s ním pak šla, šla, ale už beze mě. To bylo tenkrát, asi už po, po Martučím, to taky byl další, který furt psal, že chce s Ivetou duet. Nikdo si nedokázal představit, co to dalo práce, než na tom jevišti, na, ty, na tom, jak oni potom už ty, všichni ti mý známí, takový ti znáš to, jak se kolem tebe potom, když se ti něco povede, jak jsou všichni najednou, se ti snaží já jsem to všechno znal z té branže, jo. Ale já jsem říkal, ne, kdo přinese něco i větě, tak ano. Ale vyžírkové typu, já chci být slavný, když jsem to neudělal, já to nemám povaze, i když si to spoustu lidí o mě myslelo. Uh, ale snažil jsem se ji uchránit. A bohužel ten Dominik na tváři roku tam si ji nějak zase učaroval a ona přesně ti říkám, to jsme z Bonku. To už jste spolu nebyli? Nebo jste... To jsme byli spolu ještě, ještě spolu to jsme byli spolu. Uh, tak tam ji učaroval Dominik Martuči na tváři roku, a vlastně seznámili se, no a to já jsem i větě tě nezakazoval, Ježíš, Mara, já jsem chtěla, aby se s někým seznámila, naopak toužil jsem potom, aby měla chlapa, který jí uspokojí nejenom mentálně, ale i fyzicky, protože to byla ženská, která prostě uh, byla zdravá, jo, mm -hmm. takže v tom ohledu prostě chápu, že jí to scházelo a byla musela být by, velmi by opatrná, no. Takže, hele, je to, musím říct, že jako Ivetu z, z vůbec začíná čím dál víc, čím jsem starší. I jsem si to říkal s víc jako mýma kamarádama, že začínáme tu Bartošovou by víc chápat. Jo? Rozumím. A jak na tom byla psychicky? Vlastně, Iveta. Iveta byla velmi inteligentní, houževnatý člověk, mm -hmm byla obezřetná hodně. Paradoxně byla obezřetná, jenomže tu obezřetnost ztrácela díky tomu, jak ztrácela sama sebe v tom, v, tom, v, tom, v tom, že byla vlastně svým způsobem nešťastná, jo? že neměla tu svobodu. Jí scházela, přesně, teď jsem to řekl. Láska a svoboda. Ona ti nezažila tu svobodu, co máme my. Víš, jdeš si na pivo prostě, tak si jdeš na pivo, jo. Ona si jako Bartošová nemohla jít jen tak na pivo, jo? To prostě, a dřív vůbec ne, jo. To bylo, Úplně jinak ty hvězdy postavený, jo. Vy jste pravidelně spolu zpívali za ty dva roky, co jste Jsme spolu trénovali, trénovali. trénovali její hlas. A do toho jste natáčeli ty písničky, myslím, že jste jich natočili docela dost. Mm. Zadu, myslím, že ty jsi vydal dokonce album mm. smrti, mm. jestli se neplitu. Mm. E, jak na tom měla ten hlas? Víš co, to je super, já jsem rád, že jsi úplně jako perfektně připravený, že vidím, že tu tematiku fakt jako máš máš jako najetou. Iveta uh, vydala CD, respektive jí vydali CD, s tím ona neměla nic společného, ona to bohužel jenom v nějaké uh, době, kdy to měla špatný, naspívala a jí to prostě nenechali přespívat, vydali to jako raritu, když ticho zpívá. To běželo po internetu, to bylo takové neštěstí, kdy to tu zpěvačku úplně devalvovalo na totálního, prostě mňoukala. Uh, hrozný to bylo. Já když jsem to slyšel, říkal jsem, že mi z toho zlé. Kdo to tehdy udělal? Pane, ani nevím, čověče. To byli nějaký producenti, kteří vlastně v tom viděli tu senzaci. Naopak jim bylo jedno, co jí to udělal s kariérou. Prostě jim to naspívalo, oni to použili, měli na to smlouvy a vydali to. Ostuda, prostě hrozná. A je fakt, že Iveta měla jeden velký problém, to jsem si uvědomil vlastně i trošičku postupným času na sobě, když jsem začal stárnout a jsem vlastně teď ve věku Ivety. Ten hlas je sval a jakmile nejseš v psychický pohodě, Něco i blbýho sníž, nebo žalu, cokoliv. Akor u ženských, ještě v, když máš jakoby, tu periodu, tak u, u té ženský je ten hlas strašně závislý právě. To vidím u zpěvače, který ke mně chodí. Prostě ty ženský jsou hrozně z, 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 z háklivý na ty změny a na ten stres. Takže ona, ten první, co ji šlo do háje, byl hlas. Takže vždycky neměla, poslalo. neměla takhle ne? svojí hlas, jak mývala? Nic, to bylo jenom... Můžu být upřímný? Katastrofa prostě. Katastrofa. Ka, ka, Iveta nebyla ze sebe schopná. ona spěla, jak fakt v tom ticho zpíváš, jo? Takhle zpívala. A já říkám, pro boha, tohle já nedám. Zlepšilo se to? Strašně. tom času? Strašně. Víš proč? Protože já jsem jí dal čas. Já jsem nikdy nebyl ten, že by jí dal, dával najevo. My jsme třeba do tří hodin do rána dělali op, prostě operní árie. Prostě to, co chtěla. Jo? Já byl trošku v područí jako jejím. V začátku je pravda, že než jsem si zvykl na to trošku být i přísnější, tak přece jenom jsem byl trochu vedený tím, že to je ta Iveta moje a že prostě mám tady tu svoji největší lásku z dětství. Koho by to napadlo, že budeš mít doma Ivetu, rozumíš? Každý blázen po ní sní, každý chlap v té době. A jenom pár lidem vyvoleným se to podařilo a mě ještě tak zvláštním způsobem, jo, vůbec celkově, jak by to bylo karmický, jo. A ten hlas to bylo, jak když je pára nad hrncem, nic úplně, jak když, jak když máš duši úplně, jak když prostě tam bylo přesně vidět, na ní to navazovalo na to, byla v pohodě, všechno dobrý, jakmile nebyla v pohodě, všechno jí pomalinku šlo do háje, koordinace pohybu, jo. Občas potom, aniž by to myslela blbě, tak prostě se jí už podařilo uštědřit občas to, co si dělají z ní lidi legraci, jo ale přitom prostě ona byla jako svým způsobem velmi inteligentní, geniální zpěvačka. Potom, jak se, jak se vlastně denně, jak jsme cvičili do tří hodin do rána u mě doma, kdy sousedi to... Děkuji za tu toleranci do dneška. Neměli. na jako. Radost asi neměli sousedi. Ne, neměli. A někteří, to tam, někteří dokonce strašně nás pomlouvali a neměli rádi nás s Ivetou, protože spoustu lidí se nechalo taky tehdy strhnout vlastně tím příběhem negativně. Jo, že Iveta tohle, tohle, tohle. Málo lidí se tenkrát na to dívalo z pozice diagnózy člověka, všichni hledali… Jakou měla diagnozu, podle tebe? Diagnoza člověka, mluvím, nejsem psychiatr, odborník, jenom těch... je to, co jsem cítil já z ní, mm. jako člověka, který, myslím si, že jsem na ty věci hodně empatický, čím starší, tím víc hlubší. Um, jak ti říkám, ona byla vlastně jako já, no. To by se dostaneme. My jsme byli, ne, počkej, já nechci říkat upřednostňovat svoji osobu, ale bych mohl pochopit jí, musel jsem jít do sebe, abych pochopil, proč a říkám, aha, ale teď čím víc některé věci máme společný, tak si říkám, ty vole, liď, proč si ty blbečku to tenkrát nechápal, co ti říkala, proč objímala stromy, co jí chybělo, to, proč uh, mluvila furt o lásce, mě to všechno potom jako doseplo v jeden okamžik, jako osobnostně. Lituješ to... Toho třeba, že jste se nedali dohromady nikdy? Že ne, by... já jsem za to šťastný, že jsem nikdy větě neublížil takhle. Ty ne, to by nedopadlo dobře, kamaráde, ne, ne, ne. Protože já jsem se Ivety bál za prvý. Uh, musím ti říct, že Iveta je dost, byla v té době dost nestabilní. A mě by to zničilo. Ona potřebovala vedle sebe někoho silného. Já jsem byl červíček, který ji udržel při životě a nějakým zázrakem jsem ji poslal na obláčku dál. Jo? To, co bylo potom dál, co oni ostatní udělali, bylo smutný. Ale... A posky, vzal si k nějakému psychoterapeutovi nebo psychologovi, který by jí pomohl, nebo se snažil pomáhat sám? <laughs> ne, vůbec ne. Ale to bylo zvláštní. Neuvěřil si, kdybych ti, přál bych ti jeden den, kdyby měl to kormidlo já, jako já, jak by si zvládal situace, každý, koho jsem potkal, nabízel i ve tě pomoc. Doktoři, psychiatři, hele, ona měla všechno. V GHC, jsme ji vezli na kliniku kolikrát, e, ze začátku teda ještě, jo. To, byly, to, bylo ten Jirka, no. To tam, to jsem s ní jako zažil velké ještě. Co se dělo? Co se stalo v GHC? Protože o tom e, už si něco naznačil v jednom rozhovoru, myslím, že u Petry, co, Petra já myslím, klinik. že... E, já ti, to řeknu takhle, já ti to říkám ne proto, abych lidem říkal nějaký e, nešvary kolem vety. Je to o tom, abyste pochopili, tu duši a co se kolem toho člověka dělo, bez ohledu na to, jestli to byla Bartošová. Iveta um, na tom byla psychicky už pak dost špatně. Jo? Ona nevěděla kudy kam, protože vždycky se dostala nějakým zvláštním, pravzvláštním způsobem do takového kolotoče problému, že potom sama nevěděla, jak z toho ven. Měla úžasný lidi kolem sebe, musím ti říct. Jo? Uh, Bohunka, chůva, která ví absolutně o ní úplně všechno. Um, která se starala dlouhé, dlouhé roky o Artura a pak její, její sestra, tak já jsem, jenom ti si ještě říct na začátku, když jsem s ní začal dělat, tak já jsem všechno o Ivete věděl. Já jsem si nazbíral všechny informace, protože jsem věděl, že musíme být připravený. Musel jsem vědět, jaká je, co má ráda, co nemá ráda. a protože třeba mi řekla Wolf, mi říká, hele, dej si pozor, tohle Iveta nemá ráda, takhle se ztratil, takhle jako se z, z, z nějakých lidí zřekla. Jo, já musel být opatrný, abych náhodou neudělal něco, protože i Veta byla velmi paranoidní potom a podezřívavá. Ale přirozeně zase jo, musíme doplnit, protože já, jako já v její pozici, já už bych, bych asi byl mrtvej. Já bych to nedal, kamaráde. A v tom GHC? tam, v tom se GHC, já, tam se dostala... Co se stalo? No, no tomu... hele, my jsme jí, to bylo na začátku, kdy Iveta prostě by, byla mm, nějakým způsobem, nějak se nám vyvlíkla z toho kolečka, jak jsme ji hlídali, jo? ono to bylo taky náročné ty služby držet, jo, ne každý mohl, ale vždycky se to nějak zvládlo. A vím, že nějak si našli nějakou skulinu a že jeden večer byla sama. Přijeli jsme, prostě našli jsme ji na zemi v, uh, prostě špatnou, tak jsme ji drželi. Konkrétně, jako, jak špatno, jestli byla bezvědomí. nebo... Ne, byla, byla prostě, no, byla, řekněme, unavená Iveta, já byl na ní naštvaný, ale viděl jsem, že že jako to přehnala, protože tenkrát to bylo to nejhorší období, který řešila s Jirkou. Jo. A prostě to, myslím, že bylo, jakoby to, co nás vlastně paradoxně úplně semklo. Protože. A jste jí vzali, já jsem se o postaral. V GHC. Přesně. A co vám tam řekli? Počkej, to je důležitý. Ona díky tomu, že se, jak jsem se zachoval, vlastně se mnou pokračovala spolupráci. Protože jsem mi viděl ve stavu, ve kterém mi vidí málo kdo. Ale já jsem zachoval chladnou hlavu, hlavu, venku byli novináři, tak jsem na ní, že hlídali fu, tak jsem na ní prostě vrazil nějakou čepici, tak jsem mi zbalil do toho, do, do, auta, hodil jsem na ní medvěd, medvěda, tak krát, ne, Držel jsem mi takhle, ona mi mumlala, že mě má, miluje, Jaroušku, já tě milu. Já jsem ji v tu chvíli nenáviděl. Já, říkám, já jsem říkal, já říkám, ty mě miluješ sice, ale já ti teď nenávidím, protože ty mi děláš takový stresy, i to. říkám, proč mi to děláš, tohleto, jo? jo a ona, promiň, promiň, promiň. Tak i do toho GHC jsme ji tam no, nechtěli ji ani vzít. Nechali by bývali na ulici, protože říkala, říkali, že už ji nevezmou. Proč? Že... Byla motopila. Ne, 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 ne. Že... mi to řekl potom ten či... pan ředitel, jak jsem tam s ním mluvil, že nebo ten, ne, ne, ten co tam zastupoval, jak se jmenuje už, říkal, že, že si tu vlesbu nezaslouží, že jiní lidi nemají na to peníze a on no a prostě to zneužívá, tu lečbu. No. No takže to prostě jako bylo pro mě těžký a on říkal, já pane Šimku vidím, že vy jste opravdu jeden z posledních lidí, který mě ještě může přesvědčit, že pomůžeme i vetě, ale je to naposledy. A říkám, děkuju, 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 slibuju vám, že to bude Fakt jsem byl úplně šťastný. Byla tam teda týden, uh, tam jsem byli většinou v jednu noc, tu první noc já, to jsem na záchodě zase, to byly ty. Já jsem vlastně neměl rád tu Ivetu v tu chvíli, jo. Já jsem vlastně to, to na tom záchodě, mělo. no protože já byl na dně, já jsem chtěl spát a tohle a ona zase tropila nějaké vylomeniny. A já říkám, Eva tropí hlouposti, ne? Co jsi říkám, no ne, jak, jsme jí, jak se zdunila, že jo, Iveta, a jak jsme ji museli odvíct na tu kliniku, že už to bylo špatný, jo. Tak, takže jsme ty, jste dali o tom mluvíme, že jo? to je Spůsoběky ono právě. Takže já jsem byl na té klinice, k, tam jsem byl na tom, jsem šel potom na ten záchod, kde jsem prostě vydechával celou tu situaci, jo. Protože říkám, takže vystoupení, aby jsme měli nasmlouvaný věci, jo. je to nejhorší. Já jsem nechtěl být tak, Jirka. Já jsem chtěl za každou cenu pro nás byl každá schůzka prostě svatá, která přijde včas, protože všichni čekali, že Bartošová přijde pozdě a nebo nepřijde vůbec, hmm. víš. Takže tohle to byly takové různé jako střípky z toho života s Ivetou, kte, A teď se jste na té to... klinice. Teď jste na té klinice. První noc, jaká byla? První noc je vždycky strašná, no. Protože jako za první nevěděl jsem, já ti to můžu říct z pozice své, já jsem, ne, nejsem Iveta Bratošová, víš, takže ti to říkám z pozice těch očí, když jsem jim viděl, oblíkal teda slíkal prostě dali do toho do těch do toho bílýho nějak prostě postaral se o ní. a ona měla jenom nás prostě jo a já jsem myslel taky i na, na Artura prostě co bude s ním jako bo, jo, Bohunka Martin Wolf Ondra Gorčík byli fakt strašně skvělí lidi já bych to bez nich nedal jo oni by tady měli sedět jo a říkat určitě je pozvem taky no a Artur byl u táty, jestli ne, protože... Ne, ne, Artur většinou byl jako doma, no. My jsme se snažili s tím Arturem být velmi... Sám mít... byl doma? Ne, on byl hlídan, hlídaný. Hmm. Ona i měla tyhle věci vždycky jako vychytaný, proto měla kolem sebe vždycky, což si myslím, že je dobře právě ty ženský, který se jí o ty, o, starali o domácnost. A viděl tohle Artur všechno? E, tady myslím, že byl nahoře. Myslím, že ne, ne, ne. Nevím teda, co viděl, hele, takhle ti to řeknu, já pocházím z rodiny, kde táta byl taky kvítko. Já bych, že otec byl alkoholik. A kvítko byl taky, no. To jste A... měli se větou společný? A... Jestli se nepletu. Mnoho věcí jsme měli společný, mimochodem i tyhle věci. Takže já jsem zpětně jako daleko víc chápal i ty genetické vazby, které tam jsou na ty, na ty závislosti. Jo. Já teda jsem šťastný, že teda mě to minulo, ale bohužel můj, bratr je na tom velmi zle už dneska. Jako. Hmm je tom tak jako opravdu tak, jako by řekl, že... No, je to taková temná stránka rodiny, ale spoustu věcí jsme opravdu měli v paradoxně společných. My jsme si to povídali i s mámou, protože jsem potom vlastně po smrti Ivety znova zajel za mámou a vlastně jsem říkal záměr s tím CDčkem a vše. všechno jsem považoval za důležitý jí to říct, jak to bylo, aby věděla aspoň moji éru, protože ta matka si to zasloužila a Iveta jí neříkala vůbec nic ze svého života za její maminkou. Oni byli A i za bráchou, no. Uh -huh. za, ve Frenštátu, do rodiny. K tomu se dostaneme k její k tvému vztahu s její rodinou, abych to chtěl, je fakt chronologicky. Uh -huh. Teď jsme vlastně v období, kdy ty spolupracuješ s Evetou, nebo si spolupracoval s světou, a jak přišel ten konec. Mohl za to Domenico Martucci. No, um... Nebo si ji jako musím ti říct, že jsem na něho byl fakt vsteklý, upřímně. Vem si, že jsem, jsme do té ibety vlastně investovali, víš co, nešlo o ty peníze ale to, a o to, ale ta práce, rozumíš, jo? ten čas, ty nervy, jo? to je to nejhorší, co tě potom štve, ty peníze, potom zjistíš, že jsou v určité chvíle, kdy ty peníze naprosto pro tebe nemají cenu. Um, Martuči se s ní potkal, potom oni si nějakým způsobem dopisovali. A ona s ním chystala pak nějak ten duet Amore Mio, však jsme viděli výsledek, konec konců všichni sami. To bylo na Staromáku, To bylo nějak... na Staromáku, jenom k tomu Staromáku, když už tam jsme, jsem potkal Macuru a Macura mě tam potkal, říká, a říká, ahoj, ahoj, a já říkám, nazdar. No to je hrozný, ta Iveta, tady vidíš to, já říkám, a či to je práce? Já se ti, Jarko, musím strašně omluvit, za to víš, já se tak za to trošku můžu já, že ta Iveta, jako já jsem jí, jako víš, já jsem si myslel, že v té době bereš drogy. Já říkám, aha, já jsem bral jednu velkou drogu, to byla Iveta Bartošová. A co udělal Macura, že se ti omlouval? E, na kecali, že jsem, že beru drogy, Iveta mě to nenáviděla. Mhm. Uh -huh. Jo. A já byl v smrti unavený, nejspalej, dělal jsem mi písničky, zařizovali jsme koncerty. Fotograf, rozhovory, tenkrát jsem ještě ta nešťastná knížka s Míšou Remešovou, to jí úplně položilo na, dně, na dno. To jí dostalo právě na tu GHC. Ještě k tomu. Jo, to bylo, že ona nechtěla, aby to vyšlo. Tam vlastně byly ty věci, které vlastně ona tenkrát, když byla Míša u nás, Remeš u nás ve Vile, prostě u Ivety, tak uh, vím, že Iveta v to neuvěřitelně bála. A já říkám, Iveto, jediná šance je, musíš se s Míšou sejít musíš se s ní nějakým způsobem pokusit dohodnout. Já nevím, co jsi tam povídal. A ona říkala, já si nic nepamatuju. A říkám, proč si něco říkala, když si to nepamatuješ? A ona říkala, byla to, s tím jsi Jirkou. Já jsem byla s tím Jirkou a víš, my jsme byli pili, my jsme pili. Ona mi říkala, my jsme pili všichni. No ale nevím prostě, no. Tak já jsem říkal, tak si zase jsem říkal, promiň, ale prostě jsi a byl jsem zprostý, jako jo. To knížka, neměl jsem se narodit. Jestli jsem... no, něco takového s tím Mláďou, jak tam vykládala nějaké ty věci. No a ona to všechno, když vykládala, ona to bylo, prostě to bylo stejně všechno uhlí, jo. Ona skutečnost ještě byla jinde, jo. Ale takže, um, to, že člověk, když povídá v tom nějakém už stavu, tak už ty, ty reality má pokřivený. E, nicméně prostě tohle bylo fakt jako blbý v období a e, tohle, a ten, takže jsem byl fakt k smrti unavený. Už si představit, co to bylo za, s a, když... a k... ten na tyhle ty věci a on ji totiž chtěl dostat ode mě, protože on si myslel, že já jsem ten, který brání k té lásce. Přitom já jsem, mu, já jsem mu chtěl, aby to neotravoval. A on to cítil. Takže on si mě tamhle Ivetě asi strkal nějaký peníze, a to já nevím. A Iveta mě odstřihla, víš kdy, Z až den na že, den? s rychtářem. Ne, to ne. Ona se jenom nevozívala, jako by se styděla. Ona pak utekla s Martučím, pak, byli, pak, Jir, pak Jirka, ten horák, pro ní vezl to auto, pak, jí, pak jsme ji vezli z, z Itálie vlastně. Ty jsi pro ní byl v Itálii? Ne, já ne. Naštěstí. Když vlastně nabourali já bych to nedal. zpátky. Ta cesta taky, to bylo peklo. To byl člověk, který je vycvičený voják, který je vlastně bývalý, dělá tady ty mise a přijel z, od, z té cesty, jak vezl Ivetu. a Oni řekl, nabourali cestou. Taky nabourali. Půjde. A Artur tam málem zemřel, protože... Ano, úplně zešedí bylo protože Artur seděl asi vlastně na přední cestě. Ano, přesně a on tak, to byla ta Do tvar, traverzy a Artur kdyby nevěžel... A abyste věděli tu celou skutečnost, ono se různý věci ptali, P psali, jo. Bylo to, bylo to tak. Uh, uh, Jirka po poslali jsme na prozbu, Jirka poslal auto do Itálie pro Ivetu. No, ono to, ono to bylo tak, že Iveta chodila s Martučím, a Martuči jedno dne přijel já si, bryletem, to říkáš celý, přesně tak. No, no, no. A odvezl Ivetu do se Peskyči, se kde tvrdil Martuči, že je hrabě. Uh, udělal tam... Gargano, pres... já tam byl, on tam má nějaký nemovitosti, já byl dokonce Udělal u tam, uh, pozval tam novináře. <laughs> já, si jsem, to já jsem tam byl taky Tip. tehdy. Neříkaj. A dělali jsme tam rozhovory, Iveta vlastně tam měla s Artura sebou, Pázilo se to, že to je vlastně jako vše, pohodě. vše zalité sluncem mm. a najednou Iveta stop a všechno je špatně a zavolala si vás. Mm. Uh, I když v médiích vycházely fotky, jak oni tam zamilovaně prochází. Něco tam se tam stalo, něco... i Ně, a... Iveta historicky říkala, že Martuči dávali jim jídlo jenom jednou denně a Arturovi nedávali jídlo a takyhle věci a že vlastně tohle se jí nelíbilo, že... Nevím. No, já, já už vím, co bylo, já už vím, já už vím, já už vím. Víš, jaký byl důvod? Aha. Iveta se naštvala? Na, na naštvala, slušně řečeno, protože pochopila, že tam je prostě za jako delinku. Pro někoho jiného. Jako, ale té to je přesně, pochopila to a najednou zkratovit, prostě, že je zneužívaná Dominikem, že vlastně jí má jenom proto, aby si s ní dělala fotky. Najednou se na, na něj naštvala i z toho důvodu třeba toho chování, že jí něco chybělo, že byla zvyklá na servis, který nedostávala, ale vím, že co jsem slyšel, že byla naštvaná, že tam, tam viděla poprvé nebo ucítila to, co jí všichni říkali, že ten Dominik jí vlastně jakoby použil. Hmm. Jo. Proto najednou ten obrát, ona se tam e, zase, si, zase to řešila svým obvyklým způsobem, e, kdy ten řidiči našel někde na útesu, prostě polomrtvou. A já vám to chci říct jenom říct... Takže on odjel e, do peskyči pro ní... On a... jel bez spánku ten člověk, vycvičený voják, pro ní tam, Iveta chtěla hned zpátky, nedala mu ani chvíli usnout, protože Jančila už chtěla vypadnout pryč, jo, prostě ona měla přesně ten svůj historický. A on ji našel na skále? Nebo? Někde ji tam hledal, nemohl ji najít, nakonec našli někde prostě na nějaký skále. Jako, že chtěla skočit? Nebo... To nevím, ne, ale to si nemyslím, že by asi to Glenn k Arturově ne, ale prostě někde chtěla úplně pryč, aby nikdo neviděl, aby šla od toho, z toho dění, jo. A odvezli ale víš co, nejhorší na tom je, že ta Iveta tomu klukovi nedala vyspat, a ještě vlastně mu dělala hrozný peklo po cestě, kdy vlastně nechtěla ani přes některé státy, takže prostě třeba se nejelo přes Rakousko, myslím, a dokonce, že mu někde utekla na parkovišti a našel ji v cizím autě někde. Ona už byla prostě, ten mozek už ne, ne to, nesoudím jí, to byl prostě úplně zdemolovaný člověk. Jo? Pak naboural. Pak prostě těsně před tou Prahou eh, pravděpodobně nějaký mikrospánek, prostě neměl šanci už, prostě byl tak ale tak smrti vynervovaný z ty Ivety a celkově z té zodpovědnosti, že dneska je to šedivý pán, který říkal, že tohle na misi nezažil. Že to bylo horší, jak, jak mis někde v tom, nebudu říkat kde. A Artur tehdy málem zemřel? Artur to málem odnesl, bohužel tady tím letím, že vlastně to, ty tyče ten, já vím, že jsem to, já jsem se to potom taky dočetl, jo. Já byl jenom vzteklej prostě trochu na, na jvetu v tom smyslu, že já vím, že ona když si jakoby dupne, tak jako přesto nede vlak. Ale zase na druhou stranu jsem chápal, že pokud byla v takovém stavu, už dlouhodobým, a to jsem viděl, že začala zaspít, já jsem to viděl na ní. Zase začala být oteklá, potom a já jsem to říkal tomu Dominikovi, já říkám, Dominiku, Iveta nesmí pít žádný hraní u a popí, popíjení. Tady jen, ale to dělají média. Já říkám, Dominiku, nedělají to média. Iveta má problém a média o tom píšou, samozřejmě poukazují na to, ale vždycky na každý trochu pravdy trochu. Jo? Neposlechl mě. Jozef to samý, já jsem mu to říkal do telefonu. A byl jsi v kontaktu s Ivetou po té, co se vrátili z Peskyči, vlastně byla ta bouračka. Byl, byl. Jak ona tohle vnímala, protože já jsem u toho byl taky, ale z druhé strany. Ne, my jsme se o tom nebavili. A ona tam, ona už byla o tom vlastně, byla. Jak už, já už jsem vám. od té doby se mi nezažil pořádně střízlivou. Ne, no, no, nechtěla se o tom bavit, já jsem, já jsem, hele, víš co, já ti to řeknu takhle. Mě říkala Bohunka, že se přede mnou Iveta hrozně moc stydí. Ona přede mnou se styděla pít, ona přede mnou, proto vlastně Uh, protože já jsem byl takový čistý pro ní a ona ve mě viděla jako, hele, co si budeme povídat, já byl blondák, nám to slušelo, ten Péťa se péší, prostě i mi to říkala, taky to podsouvala, hele, vám by to slušelo, vy jste, a já říkám, ale tady to nepůjde, já nemůžu s tou chodit, to nejde prostě, jo. z mnoha důvodů a ten nejdůležitější byl stejně, hele, můžeš nafingovat cokoliv, ale prostě já jsem nechtěl, já ji chtěl mít rád takovou, jakou ji mám rád, a ne, abych potom před médiima nebo někde ukazoval nějakou falešnou lásku, jenom proto, abych ji chtěl za ruku, aby mě někdo vyfotil, že s ní jsem. Ne, já jsem chtěl, aby někdo řekl, jo, on s ní udělal ty písničky. To mě mělo jako lepší hodnotu, než někde se ukazovat. No. Věta pak byla úplně zničena, když se vrátili když se zničil, z, z, víš co, ona byla, Ona, před, ona já, já jsem ji viděl pak už jenom, kdy se přij, mnou přijeli s Josefem Richtářem ke mně domů. A já ti jenom doplním ten příběh, při jednoho dne tam přijel před dům, přijel Domenico Martuči s nějakým jiným fanklubem. A tehdy já jsem si Větou telefonoval, já no. jsem tehdy větě volal, já teďka budu já ten, který tě... V dnes se do toho děje, nevím, co to bylo za den, já jsem ji volal, jestli je v pořádku, protože my jsme tam byli, že jo, prostě i food opila, ona vyjela autem, hmm. opila v paduce, nějak jsme říkali, hlavně jde na bůra, a pak se vrátila zpátky a já jsem jí volal, jestli je v pořádku, a ona mi říká do telefonu, že má hlad, že má hlad, hmm. že nemá co hmm. jíst, tak já jsem jí říkal, hmm. že jí přivezu hmm. polívku. Hmm. Tak už jsme řešili, co jí přivezeme, a v tom přijel. Martuči, mm -hmm. s tím fanklubem, no. uh, taxíkem, neměl auto ani. My jsme mu řekli, a jde dovnitř a zeptá se Ivety, co chce a že ho odvezeme nakoupit. On šel dovnitř, vyšel ven a já, ještě jeden fotograf, jsme ho vzali do auta a vodili jsme nakoupit. A nakoupili jsme jídlo, ryby, Aha. zeleninu, no, tohle, no. tamto, aby prostě jako udělal nějaký jídlo mm -hmm. a on do, tý, do toho nákupu hodil Jägermeistera. A my jsme mu říkali, že ne, že prostě ať to nebere, že ona má dost. A on nám tehdy, mám to svědka, jsme tam byli dva, řekl. A on mi řekl, Martuči, že bez toho ona ho nepustí dovnitř. Takže on tam vzal to Jägermeistera. A den na to Iveta skolabovala a skončila uh, v nemocnici na Františku, podle mm. mě. Nebo, nevím, jestli to je na Františku, podle mě jo, na Františku, nebo někde takhle skončila. Hmm. A tam se už Martuči dovnitř podle mě nedostal, protože ho tam jako nepustili hmm. už. A tam s otucí odvezl rychtář. A tam začala éra rychtáře. A my řekni, ty jsi to určitě věděl, jak se rychtář dostal do jeho života. Jako, já vím, já jde... se ještě vrátím k tomu Aha. pití, jenom to je zajímavé, jak jsi říkal, že koupil tu flašku. To je prostě problém těch proměnutím... Pitomců, který s ní byli, a to je jedno, jedno jako druhé, kteří to prostě tole do, to dovolovali. E, my jsme se si to domluvili na jedné věci, aby jsme dokázali e, zase kariéru číslo jedna přes zbavit se všech věcí kolem. Takže my jsme se zaměřili fakt na to zdraví ty Ivety, protože nepít znamená zdraví. Zdraví znamená jako mít to silného ducha, ono, ale když máš hlavě ho, hokej, tak těžko se ti něco, něčeho zbavuješ. Takže tohle bylo pro mě priorita a musím ti říct, že tohle se fakt dařilo. Já si nedokážu představit, že bych i vetě vozil chlast, ty A on ho přivez. A rozumíš, tolik, tak dlouho to trvalo, než jsme to prostě fakt, a to bylo, nebylo to jednoduché. Já vím, že pila za mými zády, ale já jsem dělal, že to nevidím. Ona se styděla. Vždycky ještě jsem chtěl po ní, aby podala, výkon nebo aby si odpočnula, ale když byla třeba to, tak jsem mi naznačoval, že to není dobře. Jo? Že nemůžeme potom zpívat, pracovat že buď se bude dělat jedno, anebo druhý. Tak aby to, to, jedno, to, to, na který ona zapomněla, ta kariéra, aby se to pro ní stalo tak prioritní, aby se těšila víc na ne na tu skleničku, ale na to, že udělá nový klip, že se sevoní napíše, že je dobrá zase. No. A tady ty pitomci prostě kupovali flašky. Rozumíš, to bylo jedno, nejjednodušší, co můžeš udělat. Prostě takhle mu člověku ještě mu prostě při, přikouřit. Je to hnus. No. Já si myslím, že ona vlastně jako jí zlomil moment, kdy si uvědomila, že její chybou mohl Artur zemřít. A proč tehdy, když přijela, tak my jsme tam byli, že u ní před domem, a chuva vyšla, že Iveta není ve stavu, aby Artura někam odvezla. Hmm. A já jsem Artura vezl k nějakým jejím známým do Říčan, hmm. tam jsem předal Artura nějaký rodině hmm. a zase jsem se vrátil zpátky, odejel jsem hmm. pryč. Zase jsme tam fungovali trošičku jako taxík pro Artura, Nicco. když bylo potřeba, protože i veta nebyla ve stavu. A pak přišel Richtář, hmm. který si vzal k sobě a ty jsi s ním zase začal spolupracovat? Nebo... Uh, přesně, to... já ti to ještě s tím Richtářem. Um... Byli u mě doma, Iveta chtěla zpátky spolupracovat. Moc se těšila na písničku, s tebou se neloučím. Ten duet, co jsme dělali spolu, měli jsme připravený klip a chci s tebou zvlétnout. A právě kvůli té písničce jsme se s Josefem prostě, nebo Josef mě jako našknul z toho, že mám nějaké neoprávnění a podobně, protože tu písničku strašně chtěl na Ivetiny pohřeb a já jsem jim nechtěl dát, protože mě by to přišlo jako pošpinění toho, co jsme spolu vytvořili vlastně s Ivetou. Protože pro mě to má duchovní význam, ne finanční. A mm, on uh, byl tam, že se domluvil na spolupráci. Uh, vím, že to bylo dost, já jsem byl nervózní znova, jako, protože já jsem věděl, že Iveta se mnou chce spolupracovat, ale že prostě se bojí rychtáře Josefa a že se bojí před ním něco říct. Bála? Nevím. Proč? Nevím, ale přišlo mi, jak kdyby byla úplně, jak někdo jiný, když jsme spolu byli, tak najednou přišel energeticky jiný člověk, jo. Jako úplně zase, no prostě bylo vidět taky, že já jsem to nechtěl říkat, ale prostě ona se před mnou zase styděla, protože věděla, že se rozpila a že to, co jsme na čem pracovali, že mi vlastně zničila. Ale nezničila to mě, zničila to hlavně sami, sobě sama. Myslíš, že celý rychtář byl zlomovým momentem v jejím životě? No toho bylo, ne, víš, to právě to říct nakonec ještě, až se budeme bavit i o tom vlivu těch, kdy vlastně hodně jako novinářům dávali za vinu, že se dostala do těch jako špatných věcí to není takhle, to nemůžeš, neoznačil bych ani novináře, ani samotnou. Prostě je to neuvěřitelný příběh, který se stal a je to fenomén, který prostě ty lidi fascinuje a bude fascinovat. A já si myslím, že bude ještě natočený nějaký film, určitě celovečerní, který bude daleko jako obsáhlejší, než to, co si... Jste zaslouží jste si to, než to, co se teď udělal. To bylo takový jako jenom takový plivnutí. Než ten seriál. Než ten seriál, no, to takový. Okay. Tak ten seriál Takže... není jako moc podle skutečnosti, modlí, no, podle, no, podle pravdy, je to taková no. jako trošičku jako fikce, aby se to jako líbilo. Už no. to jako řeknu, že Nemluvila ani s Tomášem kotlíbem, který s ním byl od začátku. Niký, s nikým, všech, ne, ne, tam nemá, ne, pan producent mě nemá rád, proto tam nefiguruji a neexistují v životě. Takže už tady to je, to je to, jak můžu třeba i tebe, kdybych já tam chtěl použít do filmu, jako, což je hezký zrovna ten moment s tou polívkou to, tak přece e, nebudu zazdívat věci, které byly, tak jako budem to, buď to budeme točit, jako že byly, anebo teda to nebudeme dělat vůbec, ne? To znamená žádnou hodnotu historickou, že jo? <laughs> Já jsem třeba jako, když byla s rychtářem, tak já jsem tam jako lehce figuroval a Richtářovi jsem třeba říkal, ať e, nikdy nebere telefony a ať nemluví za Ivetu. No určitě. A to jsem mu říkal, to byla moje jako rada, říkal jsem ať neutočí na novináře, no, no. nikomu nevyhrožuje a když e, někdo zavolá, ať řekne, že prostě on je jenom partner a nekomunikuje. A Ivetě mm. jsem říkal, ať vyzvedne telefon, ať řekne, že má teďka nemůže, a nebo ať nebere, a napíšet napíše, teď nemůže, napíšte sms mm. A vlastně nic z toho nefungovalo, protože ten Josef Richtář chtěl mluvit. A nevím, jak jsi to vnímal ty, vlastně, když je jsi to tam jako s, s níma jako komunikoval. No, hele, já jsem s Josefem mluvil po telefonu, vlastně, když začala chodit s Richtářem, uh, Richtář mi volal s tím, že Iveta by teda chtěla ukončit všechny vazby s lidmi, kteří jí uh, jako... Uh, silně přiživují. Hele, když mi to řekl, já myslel, že v té koupelně normálně spadnu, spadnu, do vany. Ty vole, takových prachů, co dostala. Já jsem z toho měl nic, jo. Iveta mi teda platila potom z těch koncertů e, nějaký, nějakou částku za, jako za práci, protože mi to prostě vnutila, abych si to vzal. A já byl šťastný, že mám peníze, jako upřímně, že jsem fakt byl na doraz. A Teď on si dovolí říct, ty vole, že on bydlí ve Vile, který vlastně jsem zachránil víceméně s tím hrákem, já jo. No a já jsem mu říkal Josefovi, že uh, si tohle úplně nemyslím, že bych zrovna já patřil do té skupiny lidí, uh, že to bych chtěl slyšet přímo od Ivety. A jenom jsem mu říkal, dej si pozor, opravdu Iveta potřebuje mít servis. Prostě Iveta potřebuje mít deset lidí, aby se kolem ní točili. Nem, a nesmí pít Iveta. Já, říkám, já jsem mu říkal, já říkám, Josefe nesmí ta Iveta, jo, jako nedovolujte jí to, ne, ať si na to zase nezvyká, neslibujte jí ani žádného čutíka, nic prostě, jo, no a v tomhle mě neposlechl a pak se mu to vymklo a já jsem mu to říkal, jsme spolu mluvili nedávno, když jsem s ním mluvil, jsem mu volal, já osobně pak řeknu proč, tak jsem mu říkal, už to chápeš, co jsem ti říkal tehdy, jak se to má, že prostě opravdu to nebude stranda. a já už jsem říkal, nechci soudit, co bylo, to bylo, jo, stalo se ale hodně chyb se tam udělalo. Pochopil to? Dneska jo, on už to ví. A dovolil se někdy i Vetě, když byla s Josefem? Ne. Iveta už byla tak v takovém stavu, že většinou už nebyla schopna brát telefon, proto ten Josef tam byl a užíval si vlastně ten moment toho, že to může vyřizovat on a vlastně i Veta toho víceméně je. Tak Myslíš, si myslím, že, se ji snažil ovládnout? Bylo. No, smým, jako určitě se mu to líbilo Josefovi. Já, víš co, je to velký mamon. Uh, víte, spoustu lidí si myslí, že, teď to říkám jako klidem, jo, si myslíte, že ta branže je skvělá, prostě řídne se v tom vaše dítě a všichni chtějí prodávat, všichni chtějí prostě zpívat a tohle, ale jako ono má to i druhou stránku věci, jo, a to, jestli ten člověk to psychicky ustojí. jedna věc je, co chceš, jestli chceš být novinářem, a teď o to, jestli jsi schopen vůbec tu funkci vykonávat, jestli ten tlak vydržíš. Jo, a to je přesně to, co by si měli jako i lidi uvědomit, že m, prostě ta Iveta to prostě ten motor přehrála, ale to by přehrál. to je, i kůň by ho přehrál. Měl z tebe rychlá strach? Já myslím, že mě svým způsobem měl rád, jako jo, že vždycky jako jako by ani se mnou nechtěl bojovat, on se mnou chtěl být kamarád, jo, ale já jsem nemohl prostě připustit ten fakt, že že, tu, že ty Ivetě jako nepřispěl k tomu zdraví, jo. Sledoval jsi tu její cestu po jeho boku? No, v, v obrovském, jak to říct, s obrovskou nenávistí jako k, k, k tomu, co se dělo Ivetě jako k té kariéře. Že? že že najednou se přesně to zlomilo, přesně tam, kde jsem nikdy nechtěl, aby to bylo. Aby Ivetu, Iveta byla představená člo, lidem, v nějakém obraze jiném, než ji lidi znali. Myslíš, že Josef Richtář i to týral, jak tvrdí Zdeněk a tvrdil Zdeněk uh, Macura? Netuším. Vím, že byly nějaký, já to sledoval z médií, že byly nějaký jako fotky, kde Iveta byla, měla modřiny. Ono, hm. Víš, jako, já ti můžu říct, já jsem na Ivetu, abych teda byl spravedlivý, měl taky někdy vztek. Jo. Když bylo očko klub a bylo tam vlastně, si pozvali Ivetu a zneužili ji tam vlastně k tomu heja heja, kde ji vlastně napili, opili ji a Iveta byla prostě tak, nebyla schopná to rozlišit a udělala tam ten, ty, ty dva, ty, tu, to neštěstí, který vlastně prostě dlouhou dobu nemohli nikdo odpárat. Tak já měl na ní fakt zlost, protože jsem jí říkal, že to není dobrý nápad a že nejsme na to připravení a že je to prostě, že nás to může posunout zpátky. A, ale říkám, je to tvoje rozhodnutí a jestli to chceš, tak to udělej. A hlavně dospělého člověka jen tak neopěš, když nechce. Ale oni si tam, ona měla asi dobrou náladu, prostě se tam zdonila a oni, jim to vyhovovalo vlastně, že pro nich je byla cenější Bartošová opila potácející se, než Iveta Bartošová, která by tam přišla a mediálně by se tam nic nestalo. Čili pak se toho trošičku i zneužívalo, ale za to si mohla už svým způsobem Iveta i tak trošku sama, jako jo, že jako tomu to šla naproti. Ten život Ivety po boku Josefa Rechtáře byl plný skandálů. No to ti řeknu teda, že to teprve to jsem netušil, že něco takového ještě vůbec přijde. Tam jsem si myslel, že už nemůže přijít nic víc. Sledoval to? Sledoval, no. Co podle tebe bylo nejhorší, co jí Rechtář TV5. TV5 naprosto, tam prostě ten člověk mluvil přímo na kameru s lidmi. A ta Iveta prostě byla už ve stavu, kdy prostě nebyla za tu princeznu a ukazovala se tam, že... V... Mlela tam nesmysly, řekněme to takhle. Mlela tam nesmysly prostě a oni to nechali, aby to mlela. Hmm. Rozumíš, jo? Že to a byl tam mě... i Antonín Duchoslav, myslím, že to je tvůj jo, kamarád. Jo, ano, ano. Vitica Badaj. Řešil jsi s ním někdy, proč tohle vlastně on jako moderátor? Jo, dopustil? jo, bavil jsem se s ním o tom. No, Hele, říkal mi jednu věc, říkal mi, podívej se, já jsem byl nejmutej jako profesionál, ale můžu ti říct, že z osobní roviny jsem měl takový vztek na Rychtáře, že jsem měl z toho chutí párkrát sáhnout i po násilí. Proč na Rychtáře a ne na produkci, která vlastně to dopustila taky? Uh, víš, ono to je těžký, sám pracuješ v médiích, Co teďka který... si říkal, že očko hmm. jí zneužilo hmm. a ukazuješ na očko, ale vlastně TV5 to No tak samý... dělá, je to běžná praxe, že Jako zneužilo ji v tom, že uh, vlastně uh, tam... Já jsem tam z toho cítil trošku ten záměr toho, toho opití, uh, protože udělal to historicky už několik lidí, že i ve to prostě takhle jako prostě jí dopřálo a vlastně čekali, očekávali, že když tam bude Bartošová, že se tam stropí nějaký skandál, to se tak jako prostě dělá. E, nicméně k tomu ještě, jak jsi se ptal, e, je to těžký jako jo, protože e, e, Teď jsem se zamotal, prosím, tebe řekni mi ještě tu otázku. Jednou. Ta TV5, vlastně, to, jestli to bálo Jo, bálo jo, jo, ta produkce. Rychtář, Ale oni měli produkce. zakázku, to jsou, víš, co to je prostě takhle. Oni, ber to tak, neosobně. Je to příběh nějaká zpěvačka, oni si pozvou. Když ten dotyčný s tou zpěvačkou přijde, tak přece se nebudou bránit. Nikoho neukazovali násilím, nikoho tam násilím neto dostávalo za to peníze, ten obchod byl na smlouvu. Čili tam spíš šlo o ten, o ten mentální problém, jo, toho že někdo vůbec byl ochoten tu Ivetu tímto způsobem uh, prodat. Že víš co, Iveta, ona to dělala pro peníze. Já to vím, že neměla prostě, no. To bylo to nejhorší. myslím, že už to bylo tak zoufalé, že prostě nebyly peníze a Iveta se k tomu dosáhla, aby prostě uživila rodinu, no. Byla své právna? Určitě, stoprocentně, plně. Takže věděla, co dělá? Stoprocentně. Uh, uh, takhle. Uh, Nevím, nakolik my jsme pak chtěli pitevní zprávu, kterou nikdy nikdo neukázal, Bůh ví, co tam bylo. Nicméně my nevíme, jestli tam nebyly nějaké léky. Jo? A my třeba s Lumírem, s bráchou Ivety Bartošové, s Lumírem jsme dost jako o tom jako se bavili a dokonce jsme i apelovali i písemně, i na policii, že jsme chtěli vědět, jakoby, co teda skutečně ta Iveta brala, jako na co vlastně, co jí teda přimělo k tomu, když ne teda je, ten tlak doma nebo cokoliv jiného, tak jestli nějaký prášky, tak to nevíme. Jo? Hele, jeden blbej prášek ti můžou dělat hokej s něčím takový a stabilní alkohol. když ukrampolový výš, u té Haníčky, jak to dopadlo. Že jo? jo? Tam mimochodem haníčka té taky, tam mě vždycky říkala, y, ona s tím způsobem trošičku jako to, s tou Ivetou mám pocit soupeřila. No. Čekal jsi, že spáchá sebevraždu? Nevím. Já ti na to dokážu odpovědět, je to tak divný pocit. Já si bych k tobě naprosto upřímný. Kdybych to čekal, asi asi, asi jsem si myslel, že by. jako, Já jsem si spíš myslel, že, že třeba se někde přepije a nedá to organism, organismus. Ale že by. A to nikdo z nás, ani nikdo z nás z blízkého okolí, kdo s ní pracoval, že by byla schopná jít na koleje je to pro mě hrozný. Fakt. Jako už to samotný, ten akt toho, ten vlák celý ten, mně to přijde jako, jako strašná, strašná jako smrt, když se o tom takhle můžu bavit. Že tam už musel být, tady tam musel být smířená s čímkoliv. Jako. Jí to muselo být už úplně jako jedno. Jo. Ona tam šla prostě s tím, že už ví, že ne, nebude žádná, žádný nový tým, že je natolik znemožněná v televizi, že už jiní nebudou lidi věřit, že tu kariéru, kterou vybudovala, vlastně úplně zničila. Jo? Nebo díky tomu, co se stalo. Takže já si myslím, že tohle se v ní taky odehrávalo. Jo? I, to, i, ta, i, ta, I ta dehonestace celé té osoby. Jo? Prostě byla úplně na dně. Já jsem z ní cítil, že nebyla šťastná. Tam už nebylo špetku štěstí. Tam si myslím, že už nebylo špetka vůbec ničeho ty duši, proč by tady na tom světě měla být. Jo? A v tu chvíli člověk asi, já si to nedokážu představit, aby ti pravou řekl. To by měla být šťastná, protože našla lásku, vdala se. Byl si pozvaný na tu druhou? Nebo ne, druhou ne, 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 ona nebyla šťastná. kdy ti říkám, že ona, prosím tebe, tam se zase stal nějaký problém, e, snad říkám karmický, kdy ta bohunka, opravdu řele doporučuju, ona je opravdu jako ten nejkompetentnější člověk, ten nejbližší, i kdy ona se s ní řešila i můj, vztah ke mně, kdy byla i veta do mě zaláskovaná a nabízela mi teda, abych bydlela ve vile. Jo. to všechno jsme zvládli. Jo. Chtěla upustit Iveta? veta Chtěla, rychle, chtěla, ne? chtěla. den předtím volala, tenkrát, víš co, oni to policajti už nechtěli asi řešit, protože už to bylo tak zamotaný a vzhledem k tomu, že oni taky jako by tam možná procesně taky našli nějaký svý vady, takže do toho nechtěli šťourat, zkrátka dobře i Veta je mrtvá, tak už to chtěli být z krku. Ale týden předtím skutečně volala, že se chce uh, rozvést s Josefem. Psala i nějaký dopis, já ví, jak to tam, to, nechci se nevím, jak to bylo tohle, ale to, to, ti můžu potvrdit z úst Bohunky, která ti to může znovu tady potvrdit. Komu psala dopis? Tenkrát nějaký dopis taky, že se našel, to, to psali média, ale víc o tom Na nevím. Na rozloučenou. Na rozloučenou. Jo, tak, že tam ten týden předtím vlastně ona nějak něco plánovala a proto volala ty Bohunce, že by znova zase, jako to udělali s Jirkou, po mejem, když se rozváděl, že by jako jí tu Ivetu vytrhla z té České republiky a odvezla ji, aby ji zachránila. Jo? A Bohunka, která se vlastně starala roky o ten barák, o toho Artura, když přiletěla potom z té dovolený, protože ona byla sama v Itálii a nemohla přiletět hned za Ivetou. Jo, nešlo to prostě. Ona kdykoliv, kdokoliv z nás, když Iveta pískla, tak jsme byli na první čáře. To by nevolala? Ne, nevolala. Na, té, na této úrovni jsme nebyli. Mohla i Iveta žít, kdyby ji někdo vzal a odvedl? To je osud, kamaráde, nevím. Nevím, jestli. jestli, jestli sem do ne, ne, nepadne nějaké letadlo, teď spadne myslíš, ze země. Že zra, jí, uh, Macura tehdy unesl, nebo odjela s Macurou dobrovolně? A no, Myslím si, že ji uh, jako určitě psychicky dost uh, volně. On není zlej člověk, ale jako je manipulátor. Hmm. A on někdy z té své takzvané ňoumovské povahy může těži, začít těžit, když zjistí, že se tomu to vlastně hodí. A tu Ivetu v podstatě, ona neměla nikoho v tu chvíli. Mně se styděla. Martu Čitený udělala všechno na světě. To znamená, promiň, můžu být promiň, já se ti omlouvám, jo jak se jmenuje, Matsura? Matsura Zdeněk. Zdeněk, Zdeněk, já se ti omlouvám. Ale pitomečka, který jí prostě bude vozit, který jí bude prostě dělat, co ji na očích uvidí a hlavně jí vozit klast. No tak, jestli jste to dělali všichni tři kluci, teda, jak já jsem říkal tenkrát, když jsem se koukal, já jsem říkal svatá trojka. Jsem říkal, kluci, já se omlouvám, jo. Richtář, Macura, Martuči. Svatá trojka, jsem říkal, ale... Zničili i ve tihle tři, podle tebe? Já myslím, že kluci nepochopili, že Iveta je nemocná, no. takže to tím ji vlastně jakoby, e, ne, takhle zničili. Nedali jí podmínky k tomu, aby se uzdravovala. Ty jsi mi říkal někde v průběhu rozhovoru, že XY doktoru nabídlo pomoc. Přesně, ona ale ona, ne, ona odmítla? Ne, ne nikdy. Ne, hele, už ne, ona už nikomu nevěřila. To bylo, ona zažila už vše, všechno možné. Přes všechny kliniky, přes všechny psychiatry, víš co ona znala, to všechno už věděla. Ona věděla hlavně, kde je problém. Já si myslím, že ona to věděla, kde je ten problém, jenom prostě později už opravdu fyzicky, bohužel, s tím bojovala. Hmm. Někdy jsem slyšel, nebo ty si říkal, že měla nemocný játra. Máš no. to zaručení? Je to Hele, zaručený, nebo... Já ti řeknu tak, jak ta informace vznikla. To jestli je zaručená, nechám posoudit na vás. Řekl mi to člověk, který na klinice dělal testy a doporučovali jí a říkal mi to i on osobně, že jsou ve velmi špatném stavu játra. A neměla by pít. A měla by okamžitě přestat pít, protože do dvou let je, jí hrozí smrt. To bylo jak dlouho předtím, než spáchla no to bylo, vždy. No, člověče, takové čtyři roky, myslím, to bylo. Čtyři bude. roky, jo. Myslím si, že jo, ty čtyři, tři, čtyři roky, no. E, samozřejmě ber to tak, že ona, e, ty, ale něco ti musím říct, ona byla neuvěřitelně odolná, ta Iveta. My jsme to nechápali, to nikdo z nás, jak ona rychle se dostala, do, dokázala dostat jako dok, dokupy, Ona v tomto byla neuvěřitelně silný člověk. Jak začala tancovat, zpívat, Ona se dokázala, fakt, fyzicky měla z Moravy prostě, tam z toho tátu zdravím Lumíra maminku a maminku a Janíčku a děti. Tak e, tam dostala prostě ten, ten zdravý základ, jako jo, který a si myslím, že jí hodně pomáhal potom. I tak se ale rozhodla ukončit život. Vzpomeneš si, co jsi dělal, když se dozvěděl, že Iveta není? No, byl to... V, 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 já jsem byl na no, pražská energe... já jsem podepisoval smlouvu na pražskou energetiku a tam jsem seděl prostě v pruhu těch pánů a pana ředitele a zrovna ve chvíli, kdy jsme to podepisovali, tak mě přerušil pan ředitel a říká, hele, teď jsem tady něco, nebo ne, to bylo, když jsme přišli do, do té kanceláře před tím podpisem a on říká, Jarku, už to víš? A já říkám, no, nevím, co se děje. A on mi ukázal, a teď mi ukázal ten titulek, takhle mi to obrátil a tam Bartošová jako, skočila pod vlak smrt. No já jsem úplně zbělal. Protože mu dělal blbě, tak jsem, řík, a on říká, hele, v po, pohodě, chceš jít na chluku ven? Říkám, jo, kluci, já, nebo pánové, já přijdu za chvíli. Tak jsem, tak jsem to odešel a tak jsem volal kamarádovi tomu jednomu mimu jako z novin a, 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 Davidovi Zápalovi jsem volal taky, myslím. No, úplný šok jsem z toho měl. jako totální šok. Věřil z tomu? No, já jsem tomu nemohl uvěřit vůbec. Já jsem nemohl uvěřit, že Iveta už jako je, že už ji nikdy neuvidím. Jel jsi na to místo? Kde jsi ne, vůbec. Fu, já bych se to. Ne, to nemám rád, tohle. Nikdy jsi tam nebyl? Ne, nechci to ani to místo vidět vůbec. Nechci vidět nic. Já si ji pustím na, na videích, jako písničky její. A teď třeba chci udělat duet s tebou, se neloučím, který chci, dát, chci udělat i s klipem. Uh, a chtěl bych to, zaspíval to moje kamarádka, která zpívá podobně jak Iveta. A chci aspoň ten klip dokončit, aby. Uh, ta myšlenka toho klipu byla taky zajímavá. Jo. Já jsem vlastně, ona tam zpívá o tom, že e, ona vlastně umírá, č, umírá, jako člověk e, v nemocnici, má nemoc nevylečitelnou a oni tam zpívají milostný duet, kdy ona mu říká, e, jako on jí říká, jdi pryč ode mě, já už jako nebudu v tvém životě figurovat, najdi si někoho jiného, e, přestaň mě milovat, protože já už tady nebudu. Jo, a ona mi jako odpovídá a zpívá mi, že ne, že se s nikdy jako, že nerozdělí, nikdy nás jako nic nerozdělí uh, na tomto světě a s tebou se neloučím. Jo. Takže tu pozici jsem jako přijal, což mě dneska až jako mrazí, uh, že vlastně já mám rád tyhle ty témata těžší, mě to i jako lidi vyčítají, já jsem takový ten, já to, jo, proto třeba nejsem tak komerční třeba pro některé lidi, ale já mám rád takové ty, ty, věci ze života, jo. dotknout se i toho, čeho se málo kdo dotkne. No a teď, člověče, když si to vezmu, tak vlastně v opačné rovině se to stalo. A si říkal, jestli se to muselo stát. Já si myslím, že ona to v tom osudu měla prostě dáno. Že všechno tomu napovídalo. Vždycky cokoliv se stalo, tak vždycky hmm. se to formovalo v to jedno. A proč si myslíš, že to udělala? Jak ti říkám, myslím si ze sama osobně, když se do ní vcítím, a teď ne jako novinář, nebo jako, ale jako člověk, který taky má duši a taky to všechno jsem si, a taky mám svých starostí a problémů a zdravotních a podobně. A i finančních, prostě člověk to všechno zažíval, tyhle věci, jo. Tak já ji obdivuju svým způsobem, že to vydržela tak dlouho, ale. Myslíš, že jich sebe vraždění někdo donutil, což se vyšetřovalo? Ne, to určitě ne, absolutně ne. Mm -mm. Tu pitevní zprávu dostali jste? Tam mě štvé, tam mě štvé, protože jsme tu pitevní zprávu nedostali. A vůbec vlastně do dneška nikdo neví pořádně. A já myslím, že vy jste je bleský měl. To nevím? Někdo, to... Jí, někdo jí, pardon, můžu říkat? Jo, můžem, ale nevím. Ne. Můžeme říkat, co chceme, tak jo, jo, ne, nevím. máme nevím. s tím problém. Jo, takže vy ti právě řekl, nevím, ale zajímalo by mě právě, víš co, tak ten alkohol, to víme, že ta Iveta prostě uh, se napila ráda, ale uh, mě by zajímaly ty prášky. Jo, co tam bylo prostě za stopy těch prášků, nebo jestli tam, jestli já nevím, jestli někdo nepodtrkoval třeba nějaké drogy, já nevím, co bylo v tom, jo. Jestli to byly, nebo jestli jsou to v kombinaci s tím alkoholem. Těžko říct, ale nicméně ještě jenom hodně často mě lidi zastavovali a furt se na to ptali, já už jsem to měl plný zuby, já už jsem se o Ivetě bavit nechtěl vůbec, jsem to chtěl uzavřít. Ale s odstupem času teď, kdy se na to dívám zase s jinýma očima, jo, a jsem trochu starší, tak... s je o deset let. No, tak ti musím říct, že e, se stalo něco opravdu naprosto fenomenálního. Příběh Ivety Bartošové je něco, co se už jako dlouho opakovat nebude. To je česká princezna Diana, e, Diana e, nebo jo, prostě tam absolutně krásná, charizmatická ženská, která měla všechno na světě a přesto všechno, zemřela tímto způsobem. To je pro mě to, na čím pořád přemýšlím. Sledoval jsi potom Richtářovo chování po její smrti a myslíš si, pokud ano, myslíš si, že takhle chová truchlící vdovec? Udělal hodně chyb, hodně věcí, které jsou nemorální. Můžeme je popsat, konkretizovat? Tak už jenom to, že ten zdravotní stav té Ivety vedle Josefa byl prostě se dostal do těchto mezí se už je Jako po spojí smrti, kdy no. do její vily zval různý lidi, pořádal tam orgie a uspořádal pohřeb, kam pozval rodinu, nebo pozval, rodina si to nepřála takhle. Pak si nechal urnu. ale tohle období je strašný, protože z lidského hlediska kdokoliv by se takhle choval, je prostě naprosto amorální. I k tomu ty úctě těch autorů, těch, těch, ty i cesty toho všeho, co tady prostě zanechala, jo? to byl to těžký profík, tak mi to přišlo velmi jako neúctivý vůči té sobě ty kariéře, ty Ivety, té rodině, prostě nepochopil jsem to, proč jako je to až tak, z, tak zlý, až tak je tam ta touha toho vlastnit to a být zajímavý. To, to hrozný to bylo pro mě. My jsme, já jsem byl s Lumírem, ne, jsme s kamarádi, nebo jako jezdím, teď jsem tam dlouho nebyl, musím napravit, teď bude zase léto, tak to se těším. Tak ten, Jak ta rodina vnímala to, že e, nemůžou na pohřeb? Těžko se mi o tom mluví, protože já právě jsem hrozně chtěla, aby ta Iveta byla doma. Aby Iveta byla, měla, i e, když to vlastně svým způsobem ani ona doma nebyla. Ne, ona nenáviděla tu Moravu svým způsobem. ten prostý život. Ona chtěla vždycky být v velkém městě. Jenomže teď by přesně přišla do věku, kdyby se, kdyby se vracela domů. Jo? Kdyby to začala, začala vyhledávat. No. E, prostě Rodina nebyla naštvaná na Josefa, bylo tam, rozebírali tam, teď to se všude psalo, jak Josef byl sprostej, na mě byl sprostej a psal mi. Já jsem mu dával i policajtům, že mě vyhrožoval ti. No, že prostě, abych si dal pozor když umývám okna a podobně, to bylo, já nechci ho nějak jako. jako, Užil jsem si s Josefem dost, to jako ne, že ne, myslím si, že. Vyhrožoval i její rodině? Všem, Josef, on byl, já nevím, co prostě. Všem vyhrožoval. Vyhrožoval jako, paní Bartošovi. Taky jo. psal tam ošklivý zprávy, psal hodně, jako. Co v nich psal? Nedokázala pochopit, že, hele, já bych ti pravou řekl, mně se to slivá v jeden hnus, já ti můžu říct, co psal mě, co psal jim, tak různý prostě, já si to už přesně nepamatuju, to znění, ale velmi urážlivé věci, jako pro lidi, kteří jsou vlastně pro bratrat. Jeho ségra to byla, jo. Nebo má mě vlastní. Mi to přišlo hrozně jako, um, hrubý jo? od něho. No, um, jako vyčítal jim její smrt? Nebo... Hele... Byly to SMSky, které podle mě nebyly psané ve střízlivém stavu. Mm -hmm. jo? Takže jako hledat tam nějaké velké, hluboké věci, ne. Tam spíš bylo vždycky Josef, když byl, tak mi psal velmi jako takový spíš po, pro pobavení jako hrubý, kdy jsem byl nazýván. Zí... Já to, my jsme se jako, já to nechci dál, to je, to říkal velmi vlídně, to chci říkat. E, jo, naštvali jsme byli. Co se týká urny, určitě ji měl jako Josef tu urnu prostě předat té rodině. Snažili e, se jí dostat? Určitě, jo, a já jsem prostě, e, jako byl ten, který se v médiích vyjádřil, že by ta Iveta měla domů k mámě, jako jo, kam Když od něho chtěla jít pryč, tak nevím, proč vlastní člověka, který se s ním chtěl rozvíst. Jako jo. To mu nerozumím. Hmm. Jo. No. Snažila se rodina pomoct i nebo nad ní ale jsem před smrtí Hele, to je ruchu. strašně komplikovaný a zvláštní vztah. Já zase, jo, musím to přesedit přes sebe. Malé město, moravák, kapela, prostě, mindráky z toho okolí, to samý Iveta měla, jo, oba dva jsme se snažili utíct jako do Prahy. Já jsem se paní Bartošovi před mnoha lety ptal, proč nepřijede za dcerou do Prahy a nepomůže jí s Arturem a takhle, a tam mi říkala, že má doma práci a že má zahradu a zvířata? No ne, to ona řekla proto, protože ti na to, to udělala, řekla uh, určitě ne, protože by to měla, ale protože nedo, ne, neměla v tu chvíli zase zrovna nějakou odpověď na to. Ty vztahy byly zvláštní. Hmm. Ta Iveta, nevím proč, ale já si pamatuju, že jsem Ivetu poprosil, aby na první koncert, kdy jsme jídali dohromady, nebo se dala ona sama dohromady, tím, že chtěla, uh, přijela se podívat. Hele, do Ostravy jsme přijeli, přijela tam rodina, fakt jsem to zvládnul, ale bylo tam nějaké zvláštní pnutí. Já jsem se o tom to nechtěl moc bavit, víš proč? Mně přišlo, já jsem přesně vycítil, kdy je jí něco nepříjemný. Mm -hmm. Proto možná jsem s ní vydržel i dlouho, protože já jsem zbytečně ji nevystavoval věcem, které by ji nervovaly. Já jsem říkal, nechce se o tom bavit, dobrý, tak se o tom bavit jindy. A vždycky jsem na to, ona věděla, že, si, že, že, že mě to zajímá, tak mi to řekla, ale ne v ten okamžik. Řekla mi to v jinou chvíli, kdy už jí to nepřišlo tak stresující. Jo? Myslím si, že tam hrál roli táta, určitě velkou, podstatnou roli táta, jako stejně jako u mě. A celkově prostě chtěla, byla, Iveta byla velmi ambiciozní. A byla ochotná proto to udělat opravdu maximum. Její kariéra byla vydřená a nebyla zadarmo. S rodinou si stále v kontaktu? V podstatě jo, se, no. Jako... I se sestrou? Ne, s Ivanou ne. Nevím, co se myslíš. tam jste na... byli kontaktu dlouho. Byli, já ti to, to hmm. nahrávám a říkám, víš, já jsem dost často dívám se na nějaké rozhovory lidí, jak mluví, a říkám si, tak buď to bude mít výpovědní hodnotu nějakou, anebo ať ty lidi na tu kameru nalezou. Jenom protože tam máš v obličej. Takže proto ti jdu i naproti, abyste pochopili celý ten vztah, nebo abyste pochopili tu Ivetu i trochu jinak, než jí všude nám je nějakým způsobem jakoby stělesňována, prezentována. S Ivanou jsem se setkal po smrti vlastně Ivety, kdy jsem prostě jí to chtěl taky říct, aby věděla, co se se bylo jo. Já myslím, že to měli na to právo, i rodina prostě, proč jim to, jako Jozef jim to všechno naopak tajil a já jsem chtěl naopak tý mámě říct, že tady taky, taky, taky někdo byl vedle té její dcery, který to s ní taky myslel trochu dobře, jako jo, i když nemotorně, hmm a byl jsem prostě nic, tak jsem se snažil aspoň pomoct. Jo. No, a to je právě taky to, proč mě podpořil vlastně Láďa Steidl ve, finále, když ještě žil, kdy napsal vlastně i veřejné prohlášení, že jsem jeden z mála lidí, který, o kterým ví, že i chtěl opravdu jako upřímně pomoct a že jsem šikovný. Tak za tomu opravdu ještě moc děkuju, za to, že pro mě to byl pán skladatel. No a já jsem, jak je to, je to strašně moc, pro mě to je téma, já jsem se o tom hodně dlouho nebavil a chci být upřímný, uh, proto vlastně někdy se ti znám i zmatený, tak mě koriguji, jo? V pohodě, lituješ ten... něčeho, co, co si mohl udělat, aby jsi i víc pomohl a neudělal z to? S tou ségrou ještě jenom dopovím, a? já jsem se tam otal. Okay. Uh, s Ivanou jsem mluvil, chtěl jsem mi říct všechno o Ivetě, řekl jsem mi to taky, ale z nějakého nepochopitelného důvodu, jako by tam byla nějaká, a já jsem potom zjistil vlastně i můj pocit, jo. Já jsem si vždycky říkal, že Iveta byla vždycky ta, která se bála jako nebo to tak aspoň bylo prezentováno, že by Ivana ji přeskočila, protože se říkalo, že Ivana má lepší hlas. Mm -hmm. Ale já ti mám takový pocit, že, že, to bylo z obou strán, že i tam byla jako určitá... Jako... bych to nerad hodnotil, protože to, to si musí holky sami, jo. Ale jako Ivana je velmi obdařený člověk, stejně jako Iveta. Jo? Akorát ta Iveta byla vždycky ambicioznější a Ivana, co vím, aspoň i od mámy, tak ona byla vždycky víc taková jako spíš ke koním, než na to zpívání. Jo? Že potom až postupem času vlastně začala zpívat, kdy jako Segra měla úspěch, tak jí to začalo chytat víc. Jsi v kontaktu s Arturem? Nejsem. Ne. Nejsem určitě a nebudu. Nebyl Nikdy si. jsme nenavázali žádný vztah, který by byl... víš co? Mě bylo Arturem. Já a jsem se vždycky před Arturem strašně styděl. Protože vem si, já jsem do té vily, oprvé to bylo nejhorší. A teď já jsem mu podal tu ruku a říkal jsem si v duchu, že jsem empatický člověk a představuji si, co si asi tak o mě myslí. Jo? A já říkám, si myslíš, že to je zase další pitomec, co mi bude ničit mámu. Hmm. Takže tohle s tím letím jsem prostě bohužel s tím Arturem, já jsem si vždycky snažil mu říct, nebo se mu neplíct do ničeho, nebo do toho, nebo pak pomoc, nebo prostě mu zajistit, aby třeba Jirka mu koupil bicí, nebo prostě, aby měl, aby, <laughs> Aby měl tu svačinu do školy. Říkala Iveta, že kolikrát neměli, jo. Takže to neměli byla... Neměli peníze? Kolikrát Ten... na svačinu? No, teď to říkala s Jirkou, že jo, jo, tenkrát, no, pak teda už dostávala pravidelně, takže to bylo fakt všechno krásný. Aspoň co se týká ty finanční stránky, to jí hodně ulevilo, jak byla v dluzích. A ještě prý, že Jirka něco vzal, <lík> tak peněz tam vykládala. Tak, tak to bylo hrozný, ona se bála, že přeje barák, obarák, víš, to byla tuda, jo. Takže jsme byli rádi, že, jsme to za, že ten Jirka opravdu ty Ivetě pomohl. A uh, poslední pomoc byla ten řidič vyslaný, který se ještě divil, když přijel z té cesty z té Itálie. Jo. Takže myslím si, že z naší strany nebo z mý strany, od těch lidí dobrých, byly samý fakt fajn věci. a nestydím se přijít a nestydím se a nebojím se ti odpovědět na kteroukoliv otázku, protože můj stůl je čistý. Jaká byla Iveta v soukromí? Zábavná, vtipná, prdel byla. My jsme chodili na bowling. Ona, pozor, ona byla vynikající hráčka bowlingu. Já mám dokonce i natočený a vždycky se mi líbilo, ona si nechala říkat Bartáčková. Víš, aby by jako Tak byla, my jsme milovali ty filmy, ty, takový ty, trošku, ty víš, i ty, ty, ty trošku a, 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 i tyhle ty, ty homolkovy a podobně. Jo. Takže jsme ty komerie starý. tak byla vynikající jako společnice, byla hrozně štědrá vůbec nebyla lakomá, dokázala se o peníze rozdat. Vždycky věděla, že je potřeba, aby ty lidi, který má kolem sebe, byli ohodnoceni. Jak na ní vzpomínáš? Dobře, moc dobře. Dneska jo, dneska mi ona mi dala, Iveta Bartošová pro mě znamená obrovská škola do života, protože kdybych ji nepotkal, tak bych nikdy sám v sobě takhle nevyrostl. Je mi jedno, jestli to vidí lidi ostatní kolem mě, ale dostal jsem do, do života takovou školu, kterou, za kterou budu vděčný opravdu do konce života. Je něco, co si o ní nikdy nikdo komu neřekl, a chtěl bys to teďka říct? Nějaká vzpomínka? To načelčání jako. V se řeklo tolik, že abych ti řekl, já mám na ní vždycky krásnou vzpomínku. Jí, no nevím, já prostě, abych se. P vždycky, když sedím na záchodě, promiň, je <laughs> mě takový intimní okay. místo, ale jako víme, tak já mám, jak mám tu garsonku, víš, a mám tam tu stěnu s těma podpisema, pod tak Iveta mi tam napsala, uh, Jarku, si moje láska, uh, Iveta Bartošová, nejkrásnější věnování, které tam od koho mám, teda musím říct, bylo to, až teprve teď si uvědomuju postupem času, uh, proč mi to napsala. Já jsem si myslel, ona to nepsala každému tohle, jo ona vždycky, vaše Iveta nebo tohle, ale ona tam napsala něco tak hezkého a říkala mi, než to psala, říkala, nech mě, já, já nevím, co ti tam napsat, já si, musím, já si, musím, rozmyslet. A den tam nic nenapsala a pak říkala, už vím, co ti tam napíšu. A napsala mi tam tohle a já, když sedím na záchodě a trůním, a já tam mám to, tak já vždycky koukám na to, jako si moje láska a vždycky na ní vzpomínám. Je to zvláštní místo, ale jako musím ti říct, že Úplně se mi vytěsnily ty špatné vzpomínky, protože když se o tom bavím, tak jsem z toho nervózní. Pořád jsem z toho, najednou si mi zadržne řeč. Ale jak mluvím o hezkých věcech, tak prostě... Ale ty si mě, na co chceš. A ty pojím jí, si po jím umurtí, jsi sám skolaboval psychicky? Ne, zvíc. z tohohle ne. ne. Z tohohle ne. Já jsem byl po dětech ráje, že jsem dělal hudební aranžma dětem ráje. A bylo to vlastně potom vlastně v závěsu po jivetě. Tak jsem toho měl tolik nameteno na pod tím kobercem, a víš, jak to meteš pořád a nečistíš. Teď se ti ta hruda zvětšuje, no tak ono to jednou praskne, víš. Takže jsem taky sám skončil vlastně na antidepresivech a právě díky tomu, že jsem se o to začal zajímat, o tu psychiku lidí, o to, proč se mi ty věci staly a proč bych neměl, proč nemám ukazovat na druhý, ale především se podívat sám na sebe, jestli nejsem já ten, který dává ty podměty těm lidem. A taky jsem, když jsem šel sem za tebou, tak jsem říkal, Jdu jsem úplně s jiným pocitem dneska do těch redakcí, než jsem šel dřív. Víš, co jsem to úplně jako, najednou jsem se přestal bát, nemám se proč vás bát. Já chápu tvoji práci a ty chápeš tím, co dělám já, moji práci, nebo i ty otázky. Vidím, že to prostě není to, že bys mě, mě chtěl tady dostávat do nějakých nepříjemných situací. Já to vlastně už takhle z těch novinářů vůbec nemám, jako hodně se to změnilo, si myslím, jo samozřejmě politická sféra je jiná, ale já mám s toho hroznou radost tady z tohohle, toho, aby ti pravdu řekl, víš. Začal jsi víc chápat tu Ivetu? Určitě, přesně tak. Začal jsem mi i víc chápat a já mimochodem musím ti říct, že i to vím, tu, kdy to bylo, když si kdy dával tu polívku, protože já o tom vím, ona mi to říkala, že, mi, že jí dával nějaký novinář polívku. A myslím, že to bylo, říkala, že mi Karen dával. Pol... Kdy to bylo? To bylo. To o ní, o, o ní. Já si to pamatuju, protože mi říkala, a to říkám, hele, tak to jsou hodný, ale ti novináři, že ti dávají polívku. A ona říkala, no, když víš, mě je taky líto tady oni, tady, oni tady, musí vlastně na mě čekat. To je taková prdel, jako jo, že vlastně... Jo. My jsme pak u ní grilovali doma a... No jasný, tak, to tak, už takže bylo. Jako, tak takže jenom, to, aby ten, ten pohled... byl vlastně jako jiný, že no. jako nikdo nepochopí, to bylo taky... Ale aby to věděli i lidi, že vlastně potom ten, ten ta brantě novinářská... Jsme žež... už byli pečený, vařený jako doma. Že už Grilovali jsme, měl úžasnou rybu, mochodem, jako když vařila. Tak... Jo, taký výbornou, jo. No jasně, mm, mm. dělala výbornou rybu, ale ona, vařila dobře, ona, ona měla mm, takhle mm. vlastně jako ty výkyvy, ona buď byla úplně top, mm, mm. A nebo na dně. A když jsi zažil to, řekni, jaká byla. Teď mi byla řekni, skvělá. Jako když byla to, byla skvělá. Že to byla hvězda každým co Ale jako. bohužel to nevydržela. Mm. Vlastně jako já, bohužel, já jsem ji taky zažil, jsem tam přišel a dělali jsme jako online, jsme jako Čet s fanoušky, mm -hmm. myslím, že to bylo AHA online. tam byl tehdejší šéfko AHA online a pak ta šéfka AHA online to doposlovala za ní, protože Iveta za hodinu se zdunila takým způsobem, že nebyla schopná mluvit, na něco svítě. napsat. Můžu ti říct perličky, dneska Aha. už to můžu říct, je to jako úsměrný věci, jo. Hele, třeba Iveta byla strašně vynalézavá, jo. Uh, protože ze začátku teda uh, ona třeba si do petky byla schopná dát mm, vodu, tedy my jsme nevěděli, že to, je, že to není voda, a uh, jsme přijeli na to show ty Adély uh, do té Bratislavy a teď se nám tam ta Iveta vykutálela z toho auta a já. Já říkám, ty vole, Martiné ona ne, Iveta je, Iveta je nalitá, já říkám, ty kráso máme jít za, pat, za 20 minut, máme jít na, na, show, na tu show. Adela Banášová. Jo, to, Adela Banášová. A byl tam i, Mar, myslím, že s Marašem to zrovna bylo. To je docela taková věc. Ale já jsem stejně, jako to bylo sice dva roky, ale já ti chytnu to nejlepší. Teda, teda, je fakt takhle. Ono s ve bylo cokoliv. Prostě ona to prostě, když už teda, tak ta karma tady nadělila. Nicméně tam vlastně byly ty skrině, tam to bylo s tím Mírkou, to řečila ten, ten rozvod, to byl ten začátek. A ona, ona se nám zdunila v autě i Uh, a, takže tu celou cestu popíjel vodku, A my nevěděli, ty, co s ní jde? Tak já se tam přišel a říkám, prosím vás, pane režisére, víte, já mám takový problém, já se vám strašně omlouvám, ale ona je Ivetka trošku unavená. A, teď tam Iveta přišla. No a on se bude, a říká, aha, jo. A říká, aha, já říkám, co uděláme, máte nějaký, nedá se to třeba nějak jako, že jsme to pos... On říká, ne, tak to se, se mě posunout nedá, a říká, no bude muset jít, jako. A říkám, my to zvládneme. Já jsem říkal, my to zvládneme, ne. Tak jsem odešel, tak jsme jen to vodou, mi tam dělala, e, pak tam zpívala nějakou písničku, to celkem dobrý, no ale ta Adéla, a to i potom Slováci hrozně vyčítali, e, někteří, jí, se do ní pustila, a teda jako vy, vy, vyřezali z ní dost, teda ti musím říct, jo. Co tam na toho Jirku, Jirka byl, byl na mě naštvaný, ale já jsem po mé, jako říkal, já s tím nemám nic společného. To když tenkrát i Pavel Pásek přiletěl do, když Iveta řešila u mě rozvod, na tu garso, do té garsonky, rozrazil tam dve, dveře a říkám, Pavle, tady si to v klidu vyřešte, já o tom nic nevím, dejte mi s tím pokoj, já budu dělat písničky, ale s tím neměn, já co s tím mám, já nevím, co tam je. Tak jsem šel na chodbu, byl jsem nervózní, že tam na sebe je ječeli, víc, tak Věta Pavlově asi říkala ty věci, jak jsou, to ví sám Pavel jenom a vidíš, že se o tom bavím normálně, protože to je fakt, fakt jako pravda. Jo. A, a s Pavlem jsme, Pavel, jsme v pohodě. Já myslím, já on jako Pavel fakt docela rád. Tak ona mu podepsala několik směrek, jestli se nepletu. On mi pomohl dost, Ivetě. No. Tam prostě ten Pavel ty Ivetě opravdu pomohl hodně a ne vždycky bylo všechno tak, jak má být z jejich strany, jo, z Jirkovy a Ivetiny, takže i chápu pozici Pavla, že už byl v tom trošičku jakoby, i naštvaný, ale on nad, nad tím Jirkou držel ochranou ruku v podstatě do, posledních poslední chvíle. Do poslední chvíle no. Na závěr, ať končíme pozitivně, co nejlepší si, si ve to zažil? Nejlepší, nejlepší jsem si větou, víš, jsem s ní nejlepší zažil. V podstatě od totálního dna, k, jsem jí předával jako Richardovi. Já jsem zažil splněný sen. Kamaráde, to je. Ono. Já jsem si s Ivetou splnil sen, že jsem jí za toho života, co by, nul, co by nějaká nula z Moravy, která obdivoval jako hvězdu, jako jeden ze tisíců, jsem mohl jí přispět nejenom svojí duší hudbou, ale tím, že jsem jí třeba být na chvíli prodloužil život. Máš ještě nějakou písničku nevydanou, která? Ne. Už ne. Takže už je ne, už ne, tam ne nic není. Hmm. Už, už je to prostě všechno, co bylo, tak tam natočila toho dost, jako i tam nám to nechala hodně. Jo. Když jsem dokonce člověče pátral potom, když se mnou Iveta mluvila během natáčení, víš, jak jsme dělali fóry nebo něco, tak já to mám v těch, já bych musel roz, rozklíčovat všechny stopy, abych udělal ty největší seky s natáčení. Mně to tenkrát vůbec nenapadlo, že by, víš, jako já nemyslel na to, že bych z ty Ivety chtěl uh, mít senzaci. Já jsem prostě chtěl ty písničky, aby jsme udělali a aby se to povedlo. Tak to možná ještě uděláš, jestli to máš doma. Uh, v, no, jako Možná se do toho někdy jako stařík pustím a možná to nechám spát. Super. Děkuji moc, Jarku, že jsi přišel a že jsi nám to tady celý odvyprávěl. Ale <laughs> říkám, jsem tady proto, abych pomohl vlastně i lidem, kteří si dostanou do stejných srček. Protože tohle je návod k tomu, jak to nedělat, přátelé. Jo? A hmm, myslím si, že ta Iveta tady měla dvojí důvod, aby byla tady na zemi. A to nejenom, že svojí hudbou a svým krásným hlasem těší do dneska, ale je to člověk, který nám měl ještě ukázat i to, že si člověk musí v tom životě dávat sakra pozor. Děkuji moc. Taky děkuji za pozvání.